Dobrý den, já vás vítám u další přednášky z úvodu do teoretické informatiky a tady tato dnešní přednáška bude věnovaná některým dalším druhům automatů a některým dalším druhům gramatik. Takže první druh automatů, kterým se tady budeme v té první části přednášky zabývat, jsou takzvané Turingovy stroje. Tak já zkusím nejprve vysvětlit, co to je ten Turingův stroj, nejprve to zkusím vysvětlit neformálně. Turingův stroj se na první pohled trochu podobá konečnému automatu v tom, že zase má nějakou konečnou řídící jednotku, která může být v nějakém konečném počtu stavů. Má pásku, která je rozdělena na políčka, kde v každém políčku je jeden symbol nějaké abecedy a má hlavu, která ukazuje na nějaké aktuálně zpracovávané políčko. Ale proti konečnému automatu je tady teď několik rozdílů. Ten první rozdíl spočívá v tom, že zatímco u konečných automatů nebo i u zásobních automatů ten automat, když četl ten stup, tak ho mohl číst jenom ve směru zleva doprava, tak tady ty Turingovy stroje mohou hýbat tu hlavou oběma směry. Takže vždycky jako podobně jako u těch konečných automatů je to také tak, že vždycky na základě stavu řídící jednotky a aktuálně přečteného symbolu na té aktuální pozici té hlavy se vždycky vybere ten následující krok, který určuje, jak se změní stav té řídící jednotky, ale určuje také, jak se pohne s tou hlavou, přičemž ta hlava se může pohnout o jedno políčko doprava nebo o jedno políčko doleva, nebo případně může zůstat na stejné pozici, kde je. Další významný rozdíl je ten, že ten automat může ta políčka nejen číst, ale může do nich i zapisovat. To znamená, on může tu pásku používat jako jakýsi druh paměti, kam si může ukládat nějaké informace, na jejíž uložení by mu nestačila ten konečný počet těch stavů té řídící jednotky, tak si je může uložit na tu pásku. Takže on může tu pásku používat jako jakýsi druh paměti. A další ještě významný rozdíl je ten, že zatímco u těch konečných nebo zásobníkových automatů vždycky ta páska obsahovala jenom to vstupní slovo a ta délka té pásky byla vlastně daná délkou toho vstupního slova, tak tady teď v případě toho Turingova stroje budeme brát, že ta páska je nekonečná. Budeme brát ten Turingův stroj ve variantě, kdy ona je nekonečná do obou směrů, to znamená jak směrem doprava, tak směrem doleva, což je tady vyznačeno těmi třemi tečkami na obě strany, čímž je myšleno jako to, že to pokračuje, že ta políčka pokračují dál, že s tím, že jako na začátku to vypadá tak, že on začíná v situaci, kdy má na nějakém konečném počtu políček má zapsané to vstupní slovo a zbylá políčka té pásky jsou prázdná, což je reprezentováno jakoby tím, že obsahují nějaký speciální symbol, kterému se říká prázdný symbol nebo blank, který je tady vyznačený třeba tím čtverečkem. A tím, že je vlastně ta páska nekonečná, a jak jsem říkal, že on může používat ta políčka té pásky jako určitý druh paměti, tak to vlastně odpovídá tomu, že ten automat, nebo tady tento druh stroje má k dispozici vlastně neomezeně velkou paměť, kam si může ukládat informace. Takže toto je takový nějaký neformální popis toho, co to je ten Turingův stroj. A já tady ještě řeknu k tomu něco trošku úvodem. Takže tady je jako vidět, jak vypadají třeba typické ty kroky toho stroje, že on mohl jako se hýbat jedním směrem, druhý mohl nějak měnit tady obsah té pásky. A řeknu k tomu úvodem takovou věc, že tady tento výpočetní model zavedl matematik Alan Turing ve 30. letech 20. století, co znamená, to bylo ještě v době vlastně před vznikem prvních elektronických počítačů, jako počítačů v té podobě, jak je dneska chápeme. A jeho motivace, co vlastně tady, proč takovýhle nějaký model zaváděl, byla jako taková, že on se vlastně snažil vytvořit matematický model toho, co to je algoritmus. Samozřejmě ten intuitivní pojem algoritmu, i když možná ne přímo ten název algoritmus, ale jako to slovo algoritmus, ale jako ten pojem algoritmus, tak ten existoval už velmi dávno. To
minimálně někdy ve starověkém Řecku. Určitě jako známe nějaké postupy, jak se třeba něco počítá a podobně. Takže toto je něco, co jako v matematice bylo jako běžné, že se mluvit o nějakém algoritmu, o nějakém postupu, jak něco vypočítat pomocí nějakých kroků. A v těch 30. letech se začaly zkoumat jako nějaké věci, nebo možná dříve, jako věci týkající se, zejména se to týkalo jako oblasti logiky, jako toho třeba, co je v rámci nějakých logických systémů dokazatelné a podobně. A vyvstaly tam nějaké otázky, které se týkaly právě toho, jako jaké problémy je vůbec třeba v matematice možné algoritmicky řešit nějakým, které je možné řešit nějakým mechanickým postupem. A tady toto bylo jakoby jednou z motivací to Turinga bylo právě, nebo zabýval se tam i tím samozřejmě jako více lidí, ale že šlo o to jako nějakým způsobem charakterizovat, jako co to přesně je ten algoritmus. Zejména to bylo jako pro účely toho, že když se zdálo, že právě existují nějaké problémy, které by možná jako nemuseli jít řešit pomocí algoritmu, tak jakým způsobem by se to třeba dalo dokázat. Takže to, o co se snažil ten Alan Turing, bylo vlastně podat nějaký model, který by zachytil ten intuitivní pojem algoritmu, ale v nějakých přesných matematických pojmech. A on to motivoval takovým způsobem, že vlastně popisoval jakoby činnost nějakého lidského počtáře. On mimochodem tam teda používal pojem computer, které to slovo, jako původní význam toho slova je počtář, že je myšleno jako lidský počtář, člověk, který provádí nějaké výpočty. Ne ten dnešní standardní význam, kdy tím chápeme vlastně nějaký stroj, který provádí výpočty. A ta představa byla taková, že vlastně ten počtář má nějakou jenom omezenou mozkovou kapacitu, co si je schopen pamatovat, takže to tomu odpovídá tady ta omezená řídící jednotka, že si je schopen pamatovat nějakou omezenou informaci a teď vždycky na základě toho, co si aktuálně pamatuje, i jakoby v jaké je třeba nějaké fázi toho výpočtu, že to je reprezentováno vlastně jakoby tím stavem té řídící jednotky. Ale má k dispozici neomezeně velkou zásobu papíru a má k dispozici tušku a gumu. Že samozřejmě papír, když normálně píšem, tak ho máme třeba jako na nějakých stránkách a stránky se skládají z nějakých jednotlivých řádků a tak dále, že? Ale je asi jasné, že toto není něco, co by bylo nějak zásadně podstatné. Takže jako pro jednoduchost si můžeme představovat, že ten papír máme k dispozici jakoby v podobě takovéhle pásky, na které píšeme symboly a že ten počtář je vlastně v jednom okamžiku jako schopen číst jenom jeden symbol a že vždycky vlastně na základě toho symbolu, který přečte, tak že vlastně má určené, jako co se bude dít dál a může ten symbol ho může přemazat, napsat tam něco jiného a může se přesunout na některý z těch vedlejších symbolů. Jo, takže tady toto bylo jako to, jak intuitivně je jakoby motivovaný tady vznik tady tohoto modelu a ono se ukazuje jakoby taková jako zajímavá věc, že i když tady tenhle model jako vypadá, že jako vůbec není podobný nějakým skutečným počítačům, že je jakoby daleko jednodušší, má daleko jednodušší typ těch instrukcí, než to, co provádějí skutečné počítače, tak ono se ku podivu ukazuje, že když můžeme nějaký algoritmus vyjádřit, řekněme třeba v nějakém programovacím jazyce nebo pomocí prostě nějakého druhu nějakého stroje, který provádí počet a tak dále, tak pokud to odpovídá té intuitivní představě algoritmu, tak ve skutečnosti to je možné skutečně realizovat tady tím Turingovým strojem. Jo, ještě jinak samozřejmě poznámka, když ten Alan Turing to zaváděl, tak on tomu neříkal jako Turingův stroj, tomu se říká až potom následně se tomu jako na jeho počest se to nazývá Turingův stroj, ale on to samozřejmě v tom článku to takto nenazýval. Takže jako se ukazuje ta zajímavá věc, že
že tady ty Turingovy stroje, že oni mají vlastně z hlediska toho, jaké problémy jsou schopny řešit nebo jaké jazyky jsou schopny rozpoznávat a podobně, tak že oni vlastně mají úplně stejnou vyjadřovací sílu jako jakýkoliv algoritmus, i když samozřejmě jako v praxi se to nedělá tak, že by se jako v praxi sestrojovaly Turingovy stroje. Ono na rozdíl od těch konečných automatů nebo zásobník automatů, které se třeba nějak mají nějaké využití v praxi v tom, že má smysl třeba sestrojovat konečné automaty nebo zásobníkové automaty třeba pro účely vyhledávání v textu nebo pro nějakou lexikální a syntaktickou analýzu a podobně, tak ty Turingovy stroje vyloženě slouží jako matematický model, jako matematický koncept, jako neslouží k tomu, že by se skutečně jako reálně sestrojovaly nějaké takovéto stroje. Tím nemyslím jenom, jako, že by ten stroj jako skutečně existoval, ani jako pro modelování něčeho nebo podobně, jako nemá smysl jako vytvářet ty Turingovy stroje. Ono sice jako by to má jakoby stejnou tu vyjadřovací sílu jako ty obecné programovací jazyky, ovšem tím, že ty operace, které provádí ten Turingův stroj, to znamená vždycky jenom přečíst symbol z pásky, na základě toho se rozhodnout, posunout tu hlavu, zapsat tam symbol, posunout hlavu, změnit stav řídící jednotky, tak ono by to, ony jako jednak, když jsou algoritmy reprezentovány v podobě těch Turingových strojů, tak oni jsou typicky jako daleko méně efektivní, než tak, jak když je zapisujeme nějakými běžnými instrukcemi, jako se kterými pracují počítače. A ale v principu jako platí ta věc, že když my můžeme jako něco popsat pomocí nějakých složitějších instrukcí, tak my to v principu můžeme nakonec i implementovat a simulovat pomocí takového nějakého velmi jednoduchého stroje. Ale to hlavní využití těch Turingových strojů a to, i k čemu my je tam potom dále budeme potřebovat, je využití v různých matematických důkazech, kdy je často jakoby jednodušší pracovat s Turingovým strojem, než třeba s popisem nějakého kódu v nějakém programovacím jazyce. Takže pro některé úvahy může být jako jednodušší použít takovýto velmi primitivní stroj. Jo, takže to je takový jako vlastně příklad stroje takového co extrémně nejjednoduššího, který pořád ještě je schopen provádět stejné věci jako cokoliv, co můžeme naprogramovat v nějakém programovacím jazyce. A je to v tomto smyslu, je to skutečně jako model, který jako odpovídá té intuitivní představě toho algoritmu. Nebo toho, co to je algoritmus. A tady ten článek, který tady uvádím, tak on je důležitý v mnoha, jo, tady to On Computable Numbers, tady tento článek toho Alana Turinga z roku 1936, tak on byl i důležitý právě v tom, že on tam ukázal, že existují právě i jako dobře definované algoritmické problémy, pro které neexistuje žádný algoritmus, který by je řešil v tom smyslu, že se ten algoritmus vždy po konečném počtu kroků zastaví a vždycky vydá správnou odpověď. A že speciálně různé ty problémy, které se objevují v logice, tak řada z nich právě jako není algoritmicky rozhodnutelná. Tady ještě jenom poznámka, když jsme se bavili o konečných automatech a zásobníkových automatech, tak to jsou modely, které byly zavedeny až později po těch Turingových strojích. Že konečné automaty se začaly zkoumat někdy koncem 40. let, zásobníkové automaty někdy začátkem 60. let 20. století. Jo, takže tady tento model je jako něco, co předcházelo ještě takovýmto těm jednodušším druhům automatů, jako jsou ty konečné nebo zásobníkové automaty. Tak, takže se teď pustíme do trošku podrobnějšího popisu těch Turingových strojů. Takže formálně se můžeme definovat Turingův stroj jako nějakou šestici. Když chceme ten Turingův stroj M nějak popsat, tak musíme popsat následujících šest věcí. Takže zase Q je nějaká konečná množina stavů té řídící jednotky, to znamená, když jsme tady měli tu řídící jednotku, tak v jakých všech stavech se může ta řídící jednotka nacházet. Pak je tady dána nějaká abeceda gamma, což je nějaká konečná neprázdná množina páskových symbolů. A
Dále je vstupní abeceda, která je pod množinou té páskové abecedy. Je daná přechodová funkce, která vypadá následujícím způsobem. Tady je ještě trošku rozdíl proti těm konečným automatům nebo i těm zásobníkovým automatům, že třeba u těch konečných automatů to bylo tak, že jsme měli že množina E byla nějaká podmnožina množiny všech stavů, že byly nějaké přijímající stavy, tak tady je teď E je podmnožina taky množina těch všech stavů té řídící jednotky, ale je to teď množina koncových stavů. A ten rozdíl spočívá v tom, že zatímco u třeba toho konečného automatu, když se ten automat nacházel v tom přijímajícím stavu, ale na vstupu ještě byly nějaké symboly, které mohl číst, tak on mohl nějak pokračovat dál v tom výpočtu. Ale tady u toho Turingova stroje, protože to není, že on by četl jenom zleva doprava, ten stůb a on se může hýbat oběma těmi směry, tak je to tedy definováno tak, že ty koncové stavy jsou skutečně koncové v tom smyslu, že jakmile se poprvé dostane ten stroj do toho koncového stavu, tak ten výpočet se v tom okamžiku zastaví. Takže ty přechody jsou definované jenom pro ty stavy, které nejsou koncové, to znamená, když máme stav, který je z té množiny Q, ale není to ten koncový stav, a máme daný nějaký ten aktuální symbol, který čte ten symbol z té pozice, kde se nachází aktuálně ta hlava, to znamená nějaký symbol z té abecedy gamma, tak tady téhle dvojici stav a symbol je přiřazen tedy nový stav řídící jednotky, do kterého přejde ta řídící jednotka, nový symbol, který se zapíše na tu aktuální pozici, a posun hlavy, který tady je napsaný tím zápisem minus 1, 0, plus 1, kde minus 1 bude znamenat jako posun směrem doleva, 0, že ta hlava zůstane na místě a plus 1 posun směrem doprava. Q0 je potom počáteční stav řídící jednotky a jak už jsem říkal, množina EV je množina koncových stavů. Ještě také budeme standardně předpokládat, jak už jsem zmínil, že tam je nějaký speciální symbol blank nebo prázdný symbol, prázdný znak, který budeme značit tady tím čtverečkem, který je v té abecedě gamma, ale není součástí té vstupní abecedy sigma. To znamená, je v té množině gamma minus sigma. Když se budeme bavit o výpočtu toho Turingova stroje, tak zase výpočet, podobně jako u všech předchozích druhů automatů, kterým jsme se zabývali, tak je dan jako nějaká posloupnost konfigurací, kde v případě toho Turingova stroje se stává ta konfigurace tedy ze stavu řídící jednotky, aktuálního obsahu pásky a aktuální pozice hlavy. Je s tím, že vždycky v každé té konfiguraci bude jenom, co se týká obsahu toho pásky, té pásky, tak i když ta páska je nekonečná, tak vždycky jenom nějaký konečný počet políček pásky bude obsahovat něco jiného než blank. Takže v tomto smyslu my se můžeme dívat jako na ty konfigurace, jako na konečné objekty, i když jakoby ta páska je nekonečná, že se na to můžeme dívat tak, že ona je jako potenciálně nekonečná, že když on prostě potřebuje se posouvat jako dál doprava nebo dál doleva, takže že se může posouvat. Ono si to trošku člověk může představovat, jakoby, že to trošku odpovídá jakoby alokaci paměti, že když mám algoritmus, který jako potřebuje nalokovat paměť, tak ji má k dispozici, takže podobně jako se můžeme dívat tak, že ten stroj, že bychom si mohli držet vždycky informaci jenom o těch nějakém tom úseku pásky, které obsahují nějaké jiné symboly než blank a případně o té části té pásky, kterou nějak navštívil zatím ten stroj, ale že když se potřebuje z té části té pásky posunout nějak dál směrem doprava nebo doleva, takže tam má k dispozici vždycky to další prázdné políčko. Takže jakoby, že to najetí na to políčko je jakoby ta alokace té paměti, že tam může teď si zapsat nějakou informaci. Takže to jsou konfigurace Turingova stroje. Počáteční konfigurace, když on dostane nějaký vstup dvojité V, které se nějaké slovo dvojité V z té abecedy sigma, z té vstupní abecedy, kde teda dvojité V je nějaká posloupnost N symbolů A1 až AN. Takže počáteční konfigurace bude tedy vypadat tak, že na začátku jsou zapsány na nějakém úseku té pásky jsou zapsány ty symboly A1 až AN a všechny ostatní políčka obsahují ten speciální symbol blank. A stav řídící jednotky je ten počáteční stav Q0. A
Jako speciální případ, kdyby to slovo vstupní bylo prázdné, tak samozřejmě už i tady ta pozice, kde bude ukazovat ta hlava, tak bude prázdné. A pokud je neprázdné, tak bude ta hlava ukazovat na ten první symbol toho vstupního slova. Jo, že si to můžeme představovat tak, že vlastně ta páska představuje jakousi paměť toho stroje a že on má na začátku ten vstup už má zapsaný v paměti a že to je jediná informace, kterou tam zatím v té paměti má. A jak jsem říkal, kroky Turingova stroje vypadají vždycky tak, že řekněme, že aktuální stav řídicí jednotky je nějaké Q, aktuální symbol v políčku, na který ukazuje hlava, takže nějaký symbol třeba B, takže ta přechodová funkce delta přiřazuje té dvojici QB, přiřazuje trojici, tady nějaké Q s čárkou, B s čárkou D, kde Q s čárkou je ten nový stav té řídící jednotky, bez čárkou je ten nový symbol, který se zapíše na tu původní pozici, kde se nacházel předtím ten symbol B, tak se tam zapíše nějaký nový symbol B s čárkou. A to D je teda hodnota, která je buď minus 1, 0 nebo plus 1. Takže, jak jsem říkal, minus 1 je posun doleva, plus 1 je posun doprava o jedno políčko a 0 je, že se ta pozice té hlavy se nezmění. Takže výpočet teda vypadá tak, že začne v té počáteční konfiguraci a teď dělá, podle té přechodové funkce provádí kroky, dokud to jde a skončí vlastně v okamžiku, kdy stav té řídící jednotky bude nějaký stav z té množiny F, přičemž teda to nazvem, že když se dostane do takové konfigurace, ve které je stav té řídící jednotky z té množiny F, takže to je koncová konfigurace, že tam se ten výpočet zastavil a samozřejmě jako obecně, když vezmeme jako nějaký úplně libovolný Turingův stroj a libovolné slovo, tak samozřejmě jako se může stát, že ten výpočet může být nekonečný, že prostě on může pořád dál a dál nějak pokračovat v tom výpočtu a nikdy se nedostane do toho stavu z té množiny F. Teď tady, když nám půjde o to, aby ten stroj jenom rozpoznával, jestli slovo patří do nějakého jazyka nebo nepatří, to znamená, by dával jenom odpověď ano nebo ne. To znamená, jinými slovy, aby třeba řešil jako vlastně nějaký rozhodovací problém, kdy dostane jako vstup zapsaný ve formě slova nad nějakou abecedou a má dát odpověď ano nebo ne. Tak v takovém případě budeme volit jako tu množinu těch koncových stavů jako tvořenou tady těmihle dvěma speciálními stavy, ten nějaké Q accept a Q reject, že Q accept je jako stav, kdy dává odpověď ano a Q reject dává, že je koncový stav, kdy dává odpověď ne. A teď jakoby to rozpoznávání toho jazyka můžeme definovat následujícím způsobem. Teď může nastat jakoby několik případů. Tak vždycky jako dostane ten stroj, dostane jako vstup, dostane to dvojité V, provádí ten výpočet a jedna možnost je, že skončí ten výpočet tady v tom stavu Q accept. Takže v tom případě on dává odpověď ano a to slovo přijímá. Další možnost je, že ten výpočet skončí po nějakém konečném počtu kroků tady v tom koncovém stavu Q reject, což jako by stav, kdy dává odpověď ne, takže v tom případě ten stroj nepřijímá to slovo. A ještě třetí možnost je, že ten výpočet může být nekonečný, takže v tom případě ten stroj také nepřijímá to slovo. Takže on přijme ta slova, kde se ten výpočet se zastaví po konečném počtu kroků a dá a skončí v tom stavu Q accept. Takže když zase máme stroj M, tak tady tím zápisem LM budeme označovat množinu všech těch slov nad abecedou sigma, takový, které když on by je dostal na začátku jako vstup, tak je přijme. To znamená, že bude pro ně existovat ten konečný výpočet, který skončí v tom přijímajícím stavu Q accept. Tak, ještě co se týká nějaké terminologie, v případě třeba těch konečných automatů, jsme nějak moc nerozlišovali jestli je dané slovo, jestli daný jazyk je přijímán nebo rozpoznáván. Ne slovo, ale jazyk, jako množina, jazyk, jestli je přijímán nebo rozpoznáván. Ono se to u těch obecnějších druhů strojů se to někdy jako rozlišuje, že se řekne, že jazyk je přijímán, anglicky accepted, jestliže platí,
že když mám nějaký jazyk, ten L, takže když vezmu nějaké slovo, které patří do toho jazyka, tak že je jako zaručeno, že teda musí jako skončit ten výpočet po konečném počtu kroků a musí ho přijmout ten stroj. A ty, co nepatří, tak ty můžou, tak tam mohou být teda ty výpočty takové, že můžou být konečné, skončit s tou odpovědí ne v tom stavu QR reject, anebo můžou být nekonečné ty výpočty. Ale že tady pro to přijímání jako nepožadujeme, aby se po každém, pro každý vstup, aby se vždycky jako nutně zastavil, že je nutné, aby se jako nesmí samozřejmě dát ten se zastavit a dát chybnou odpověď, jako že nějaké slovo, které by patřilo, nesmí dát odpověď, že nepatří, nebo že pro nějaké slovo, které by nepatřilo, že patří. Ale pro to přijímání jakoby postačuje to, že se zastaví alespoň pro ta slova, která patří do toho jazyka. A pro ty, která nepatří, tak se nemusí zastavit. A ten pojem, když se řekne, že je ten jazyk je rozpoznáván, tak ještě tak musí splňovat tady toto, jako u toho přijímání, ale ještě navíc musí splňovat to, že když vezmeme jakékoliv nějaké slovo, které do toho jazyka nepatří, takže on musí po konečném počtu kroků skončit v tom koncovém stavu QR reject. To znamená, musí ten výpočet pro jakýkoliv vstup musí po konečném počtu kroků skončit. Jo, takže tady je jakoby to, co se rozumíte mi pojmy, že jazyk je přijímán nebo rozpoznáván. Já tady ukážu nějaký konkrétní příklad nějakého jednoduchého Turingova stroje, jako abychom si jako to trošku ty definice ilustrovali na nějakém příkladě, i když, jak říkám, ono jako v praxi to není tak, že by se zrovna jako jazyky třeba popisovaly pomocí Turingových strojů, že jak říkám, ono to slouží vyloženě jako ten konceptuální matematický model, který slouží k různým těm úvahám v různých těch důkazech, a to zejména teda v takových důkazech, kde se třeba dokazuje, jako že něco není možné, že třeba není právě možné nějaký problém algoritmicky řešit, nebo není možné řešit nějaký problém s nějakou efektivitou, v nějakém daném čase, nebo nějakém daném počtu kroků, nebo na daném množství paměti a podobně. Takže ale samozřejmě, jakoby, když člověk jako chce přemýšlet o těch Turingových strojích, tak nebo jako si představovat, že máme ten libovolný algoritmus nějaký realizovaný v podobě toho Turingova stroje, tak je vhodné si to nějak jakoby tak trošku jakoby ošahat, nebo vozovka ošahat ten Turingův stroj, si to vyzkoušet jako na nějakých jednoduchých maličkých příkladech, aby to bylo jako intuitivně jasnější, co jako on je nebo není schopen dělat. Takže je tady takový ilustrační příklad, kdy máme jazyk tvořený z slovy tvaru A na entou, B na entou, C na entou, kde N je větší nebo rovno nule, to znamená jako sekvenci Aček nasledovanou sekvencí Bček nasledovanou sekvencí Cček, kde požadujeme, že těch Aček, Bček i Cček musí být stejný počet. Což mimochodem je jazyk, pro který se třeba dá dokázat, že on není bezkontextový, že se to třeba nedá jako vyjádřit bezkontextovou gramatikou, nebo nedá se to rozpoznávat zásobníkovým automatem. My jsme tady tyhle otázky jsme neřešili jako toho, jak by se dokázalo, že nějaký jazyk není bezkontextový. Uvádím to jako bokem, jenom jako informaci, není to podstatné tady pro popis toho Turingova stroje. A takže máme tady teď Turingův stroj, kde tady on má nějakých 7 stavů té řídící jednotky. Q0 bude tedy ten počáteční stav. Tady ty Q accept, Q reject jsou ty dva koncové stavy. Vstupní abeceda je ABC, ta je daná tím jazykem, že tam jsou ty symboly, které se mohou vyskytnout ve slovech toho jazyka. A obecně ta abeceda gamma tedy většinou, nebo budeme brát u těch Turingových strojů, že vždycky obsahuje ten speciální symbol blank a může obsahovat nějaké další pomocné symboly, které může ten stroj používat během toho výpočtu. Takže tady vystačíme s nějakým jedním pomocným symbolem x. A přechodovou funkci delta jsem tady reprezentoval ve formě tabulky, kdy teda zase řádky odpovídají těm stavům té řídící jednotky a sloupečky odpovídají těm symbolům abecedy gamma, s tím, že tady teda nejsou řádky pro ty Q accept, Q reject, protože pro ně nejsou definovány žádné přechody pro ty koncové stavy, a
že tedy pro každou takovou dvojici vždycky stav a symbol je definovaná ta odpovídající trojice, to znamená ten nový stav, do kterého se přejde, ten symbol, který se zapíše na tu pozici a ten posun té hlavy. Jo, takže když tady, já tady třeba teď nejdřív ukážu, jako jak vypadají nějaký, jako jeden krok toho stroje a potom zkusím říct, jako ten princip, jak on rozpoznává, jak je zrovna tady tenhle stroj navržen, aby rozpoznával tady ten jazyk. Ono samozřejmě tím, že jak jsem říkal, že ono to má stejnou vyjadřovací sílu jako programovací jazyky, tak je, jako navrhnout stroj pro nějaký jazyk není jako nějaký úplně mechanický proces, že to je jakoby podobné jakoby programování v nějakém programovacím jazyce, i když takovém jakoby extrémně primitivním, že máme jenom takové velmi omezené možnosti instrukcí, které může ten stroj provádět. Ale samozřejmě ono se to dá jako vždycky navrhnout ten postup té činnosti toho stroje se dá navrhnout mnoha různými způsoby. Jo? Takže tady toto je jedna z možností, která asi rozhodně není zrovna ta nejefektivnější, ale je taková jako relativně jednoduchá, aby to zase nebylo moc velké, ten automat. Takže nejprve nějaký ten jeden krok. Takže když on je tady třeba ve stavu Q0 a teď čte symbol A, takže teď on změní stav po provedení toho kroku, změní stav řídící jednotky na Q1, zapíše tam symbol X na tu pozici a má tady plus 1, takže posune tu hlavu doprava. Jo, takže on tady třeba teď přepsal to Ačko, přepsal Xem a přešel ze stavu Q0 do stavu Q1 a posunul se doprava. Teď zase třeba ve stavu Q1 zase tady čte Ačko, takže on třeba zůstane ve stavu Q1, čte Ačko, zapíše tam Ačko, jo? Takže tím vlastně můžeme reprezentovat tu situaci, že on jakoby jenom čte ten symbol, ale nemění ho, jo? Takže formálně to je jako reprezentované tím, že on ho přečte a zapíše tam ten stejný symbol, zase se třeba posune doprava, teď zase se posune doprava, zase znova je v Q1A, posune se doprava a teď narazil na Q1B a teď tady zase třeba změní to Bčko, změní, přepíše na X a přejde do stavu Q2. A teď zase ve stavu Q2 bude číst Bčka a bude zůstávat ve stavu Q2, bude nechávat Bčka, bude se jenom posouvat doprava. Až tady narazí na Cčko, kde se zase přepíše Cčko, přepíše Xem a posune se doprava. Přejde do stavu Q3 a ve stavu Q3 bude číst Cčka a bude se posouvat doprava. Až narazí tady na nějaký ten první blank, kdy přejde do stavu Q4 a posune hlavu směrem doleva. No a teď ve stavu Q4, když tady bude mít třeba čte Cčko, tak se posouvá doleva, takže on se bude posouvat doleva, bude tam nechávat to Cčko, jak tam je, jo, podobně X si bude nechávat. On vlastně všechny ty symboly A, B, C, X bude tam nechá, jaké jsou a bude se posouvat doleva až do okamžiku, kdy tady narazí na ten blank a tady zase přejde teď do stavu Q0 a posune se doprava. To ještě není celý výpočet toho stroje, jo? To on provedl nějakých několik jako počátečních kroků. Já zkusím vysvětlit ten princip, jak on je tady tenhle konkrétní Turingův stroj, co on dělá. Že ta myšlenka je jakoby taková, že on vlastně jakoby bude procházet to slovo pořád jakoby opakovaně tam a zpátky, že jo, vždycky zleva doprava a pak zase zpátky zprava doleva a vždycky při tom průchodu zleva doprava tam zruší jedno Ačko, zruší jedno Bčko, zruší jedno Cčko a zruší v tom smyslu, jako že ho přepíše tím Xem. A bude si kontrolovat, takže když tam bude stejný počet, takže on potom vlastně musí skončit s tím, že postupně všechny Ačka, Bčka, Cčka pomění na X a nezůstane mu žádný symbol, takže v okamžiku, kdy už potom to naposledy projde v tom stavu Q0 a bude se to skládat jenom ze samých těch Xů, které on tady vždycky jako přeskočí, tak v tom okamžiku potom jako přejde do toho přijímajícího stavu. No a vždycky v těch okamžicích, kdyby nějak zjistil, že tam je jakoby nějaký jiný symbol než ten, který očekával, tak v tom případě jako může přejít do toho stavu Q-reject. Ona je možná trošku jednodušší, než jakoby v tom mít v té podobě té tabulky, tak že si to můžeme třeba znázornit i ve formě grafu,
Já ho za chvíličku ukážu, ten graf, jo? Takže ta myšlenka, on zatím jako by to prošel jednou a zrušil jako jedno, ať přeškrtnu jedno, nebo přeškrtnu, jako, že se na to můžeme dívat, že jako nahradil tím Xem, nahradil jedno Ačko, nahradil jedno Bčko, nahradil jedno Cčko a vrátil se zase zpátky na začátek a teď zase znova bude další průchod a zase jako přepíše jedno Ačko na X, jedno Bčko na X a jedno Cčko na X a se narazil na blank, tak se zase vrátí zpátky, už narazí na blank, teď zase další průchod. Zruší jedno Ačko, jedno Bčko, jedno Cčko, se vrátí zpět, se zruší jedno Ačko, jedno Bčko, jedno Cčko, vrátí se zpět a teď tady při posledním průchodu už má všechny ty Xy a tak skončí v tom přijímajícím stavu, že přijal to slovo. Jo? Že když by tam právě jako nebyl ten, že buď by to slovo vůbec nebylo toho tvaru, že by to byla sekvence Aček následovaná sekvencí Bček nebo následovaná sekvencí Cček, takže on vlastně jako na to přijde při tom projíždění, tak by skočil do toho stavu Q reject. A nebo pokud by při tom přepisování těch Aček, Bček, Cček těmi Xy, jako dospěl k tomu, že pokud by, já nevím, třeba bylo Aček by bylo méně než Bček, tak on by dospěl do okamžiku, kdy už má třeba přeškrtané všechny Ačka a nadbývá mu tam nějaké Bčko, takže on by třeba potom, když by při tom dalším průchodu by narazil, on by očekával, že bude mít další Ačko, ale narazil by na nějaké nepřeškrtnuté B, nebo nepřepsané Bčko, tak třeba podle toho by teď jako mohl zjistit, že skončil, že těch Bček muselo být víc než těch Aček. Jo, a podobně, jo, nebo zase kdyby Aček bylo třeba víc než Bček a Cček, takže by zase třeba přeškrtil Ačko, ale zase by mu při tom následujícím průchodu už by tam byly jenom samé Xy, tak Xy a Ačka nenarazil by na odpovídající Bčko a Cčko, tak by zase mohl skončit jako z odpovědí, že ne, to slovo nepatří do jazyka. Takže já to tady ukážu tu reprezentaci ve formě toho grafu, která je možná trošku přehlednější. Že tady vlastně jako zase tak jako konečných automatů jsou ty stavy, ty řídící jednotky jsou ty vrcholy toho grafu, tady jsou ty koncové stavy Q except Q reject, tady je ten počáteční stav Q0, akorát, že teď je tady trošku komplikovanější to označení těch hran, protože on tam má teď, že nejenom čte symbol, ale může ho i měnit, takže tady standardní případ třeba přechodu je, kdy on čte třeba, já nevím, čte symbol A a mění ho na X, takže to je zapsané tady tímhle způsobem. Jo? Jako ta šipka je tam čistě nějaký oddělovací symbol, že čte symbol A, změní ho na X a zase středník je jenom nějaký oddělovací symbol a tady teď následuje, aby to bylo trošku stručnější, tak je tam místo plus 1, tak je tam jenom plus a místo minus 1, tak je tam všude psáno minus. Ale ještě tady zase v té tabulce je hodně těch případů takových, kdy jsme tady měli, já nevím, třeba, že ve stavu Q1 zůstává Q1, nechává symbol A, jo, nebo já nevím, že v Q1 tady že čte symbol C a nechá, jako zapisuje tam symbol C, že jako dost často ten případ, že on čte ten symbol a zapisuje ten stejný, to znamená, že on vlastně nemění, v tom kroku nemění ten obsah té pásky, ale jenom ji přečte a zapíše tam ten stejný symbol, takže tím se ten obsah nezmění. Tak aby to zase bylo trošku stručnější, tak jsou tady takové zápisy, jako tady třeba v tom Q0, že když čte X, takže tady není jako X, šipka X, ale je jenom zapsaný ten X, že čte ten jeden symbol. A když je ještě více takových přechodů, které jakoby se chovají stejným způsobem, že jako nemění ten symbol, ale jenom ho přečte a zapíše ten stejný, ale že stejně by se třeba tady v tom stavu Q1 zachoval jak pro Ačko, tak pro X, že jako že čte Ačko a nechá Ačko, a čte, nebo čte X a nechá X, tak že jsou odděleny čárkami ty symboly. Jako všechny tady ty případy, jo? Takže tady máme třeba speciálně v tom Q4, že tady tímhle zápisem je myšleno, že on vlastně čte symbol A, B, C nebo X a ve všech případech jako zůstává v tom stavu Q4 a posouvá se směrem doleva. Jo, takže místo plus 1, minus 1 je tam plus, minus 0 je nechaná jako 0. Takže tady vlastně ten princip je takový, že on vždycky v tom stavu Q0
že teda přeskakuje, pokud už by tam měl nějaké ty xy, tak je všechny přeskočí, posouvá se směrem doleva, narazí na nějaké první ačko. Pokud by už jako jenom byly samé xy a už tam zůstal jenom blank, tak v tom případě jakoby skončí s tou odpovědí ano. A když narazí na první ačko, tak změní to ačko na x a posune se doprava, takže on je teď v tom stavu Q1, kdy jako zatím jakoby zrušil to jedno ačko v té sekvenci, takže on teď bude všechny zbylé ačka a xy bude přeskakovat, dokud nenarazí na Bčko. Jo, ještě takhle, tady na začátku, kdyby on náhodou, jako že přeskakuje xy a když narazí na Ačko, tak přechází do toho Q1 nebo narazí na blank, tak jde do toho přijímajícího stavu, ale když narazí na Bčko nebo Cčko, tak to znamená, že tam těch Aček bylo nějak méně než těch Bček nebo Cček, tak v tom případě jako skončí v tom, s tou odpovědí ne, v tom stavu Q-reject. Podobně tady v tom stavu Q1 teda přeskakuje Ačka a Xy a hledá nějaké první Bčko a zase když najde Bčko, tak ho přepíše na X a přijde do stavu Q2. Pokud by narazil na, protože on ví, že jako zrušil to jedno Ačko, tak potřebuje jakoby teď jako zrušit to další Bčko, přepsat na X. A když narazí teda na blank nebo na Cčko, tak to znamená, že tam jakoby těch Bček bylo méně než těch Cček, takže anebo že bylo jako těch Aček bylo víc než Bček a Cček, když by narazil na ten blank, tak v takovém případě zase jako skončí z odpovědí ne. Takže když teda narazí na Bčko, tak je v tom stavu Q2 a teď zase přeskočí zbylá Bčka a Xy, posouvá se doprava. A zase, dokud nenarazí na Cčko, když by narazil zase na blank nebo Ačko, tak zase ví, že to slovo není toho správného tvaru. A teď tady, když zase narazí na Cčko, tak ho změní na X, posune se doprava a teď dojede až na konec toho slova, že přeskočí všechna Cčka a Xy. Pokud by tam narazil zase na nějaké symboly, které jako, že nějaké Cčko je následováno Ačkem nebo Bčkem, tak zase je jasné, že to slovo vůbec jako nepatří do toho jazyka, protože není toho tvaru, jako že sekvence Aček, sekvence Bček, sekvence Cček, takže zase skončí v odpovědi ne. A když teda dorazí až na konec toho slova, na ten blank, tak blank nemění a posune se směrem doprava a tady v tom stavu Q4 zahájí vlastně návrat té hlavy směrem zprava doleva, že se vrátí, že přeskakuje vlastně ty Ačka, Bčka, Cčka, Xy a posouvá se jenom doleva až do okamžiku, kdy narazí na blank a v tom případě na blanku se posune doprava a je vlastně zase na začátku toho, je na tom stejném políčku, kde byl na začátku toho výpočtu, ale smazal jako, nebo přepsal na X, přepsal jedno Ačko, jedno Bčko, jedno Cčko, takže může pokračovat teď dál zase dalším. Takže vlastně tady jako to, že on prochází tady tímto cyklem, tak to jakoby odpovídá vždycky, ten jeden průchod odpovídá jako tomu, že tady v těch stavech Q0, Q1, Q2, Q3 je ten posun směrem zleva doprava a tady potom v tom stavu Q4 je ten posun směrem zprava doleva. A vlastně to vykrát, kolikrát to prochází, to slovo, ne, tak to odpovídá jako to vykrát, kolikrát projde tady takovýmto cyklem. Oni ty Turingovy stroje jako obecně jsou schopny realizovat nějaké libovolné algoritmy, to znamená, oni nemusí jenom nutně dávat odpovědi ano nebo ne, ale mohou realizovat nějakou funkci, která vlastně danému vstupu s nějakému slovu z abecedy sigma může jako pro něj generovat nějaký odpovídající výstup, nějaké slovo z abecedy gamma. Takže, jak jsem říkal, my se můžeme na tu pásku se můžeme dívat, že to je jakýsi druh paměti. Takže jako jedna standardní možnost, jak se to dá definovat, je prostě říct, že ten stroj jako zapíše, ten výsledek zapíše někam do paměti a že udělá jako na konci výpočtu to, že tam jakékoliv nějaké pomocné políčka, která používá během toho výpočtu, tak může třeba přemazat těmi symboly blank. Takže ten výstup bude dán tím, co zůstane na té pásce zapsáno, pokud ignorujeme veškeré blanky, které tam jsou. Takže to, co tam zůstane zapsáno v té paměti, takže to je jakoby výstup, který vygeneroval ten stroj. To, co zůstane zapsáno na té pásce, ale bez těch blanků, tak je ten výstup. To je jedna z možných variant, jak se to dá definovat. Takže tady třeba jakoby takový zase ilustrační příklad, takový jako hodně jednoduchý, aby to
nebyl zas nějak extrémně velký ten Turingův stroj. Tak třeba Turingův stroj, který teď bude mít jakoby páskovou abecedu, bude mít tvořenou symboly 0, 1 a blank, kde teda vstupní abeceda bude 0, 1. Takže posloupnost bude, vstupem bude posloupnost jedniček a 0, na kterou se můžeme dívat tak, že to je binární zápis nějakého čísla. Jo? Takže když on třeba na začátku má tady nějakou jako sekvenci 1, 1, 1, 0, 0, 1, 1, jo? Takže to je jako binární zápis nějakého čísla. A to, co bude dělat tady tenhle Turingův stroj, takže on dostane takhle jako vstup, dostane sekvenci 0, 1, která je reprezentací čísla zapsaného binárně. A on bude dělat to, že to číslo vynásobí třemi a zase bude jako binárně uložený ten výsledek. Takže on tady vlastně v tom stavu R, kde začíná, tak on jenom najede směrem doprava, přeskočí všechny nuly jedničky, dokud nenarazí na blank, takže on jede pořád dál a dál, až dokud nenarazí na blank. A teď tady v tomhle okamžiku teď přejde do stavu tady tohle stavu 0. A on teď potom v těch dalších krocích bude jako postupovat směrem zprava doleva a bude jako přepisovat, on přepíše ten vstup, přepíše tím výsledkem. To samozřejmě takhle jako obecně nemusí ten Turingův stroj pracovat, ale tady tenhle zrovna tak to pracuje, že on tam vlastně už to co pracuje ty byty toho vstupu, tak on je vlastně rovnou přepíše těmi byty toho výstupu. A ten princip je jakoby takový ten běžný postup násobení, co se učí na základní škole, že prostě jako postupujeme odzadu, akorát to neděláme teda v desítkové soustavě, ale ve dvojkové soustavě. A s tím, že on si v tom stavu té řídící jednotky, jestli je jako 0, 1 nebo 2, si pamatuje vždycky ten přenos do toho vyššího řádu, jako jestli 0, že není přenos, 1, že musí přičíst jedničku do toho vyššího řádu a 2, že musí přičíst dvojku. Ten přenos jako dvojky je až jako kvůli tomu, že to je v té dvojkové soustavě a že se tam násobí těmi třemi, jo? Takže tam může až dojít jako k tomu té potřebě toho přenosu dva. Takže tady vlastně teď jakoby násobíme, vždycky vezmeme ten jeden, tu jednu číslici, takže tady máme číslici jedna a vynásobím třemi, což je jako v desítkové soustavě to je 3. A binárně by to bylo zapsáno jako 1, 1, to znamená, on tam zapíše tu jedničku, tu druhou jedničku v tom pořadí, tam jakoby teď zapíše jako ten výsledek, takže on tam nechá jedničku a ten přenos bude 1, protože to je ta jednička, která je předtím, takže to je ten přenos do toho vyššího řádu, takže on tady přejde do toho stavu 1, takže si pamatuje, že teď aktuální přenos je 1. A teď zase násobí, jako tady má čte ze další číslici ze vstupu, čte další jedničku, krát 3 je 3, ale on musí k tomu přičíst ten přenos. To znamená, to je 3 plus 1 je 4, což binárně by bylo zapsáno jako posloupností 1, 0, 0. Takže on zapíše tu poslední nulu, zapíše místo té jedničky a přenos je teď vlastně to, co je předtím, tam bez té poslední nuly, tak to bude ta hodnota 1, 0, 0, tak bez té poslední nuly je to jenom 1, 0, což jako v desítkové soustavě je 2. Tady teď v tomhle případě, kdy on vlastně je ve stavu 1, čte jedničku, tak tam zapíše nulu a přejde do toho stavu 2. A tak dále, takže on vlastně podobným způsobem jako bude pokračovat dál, takže on má tady tyhle všechny ty úvahy, jako co jsem říkal, že vždycky jako že přečte tu aktuální číslici a vynásobí třeba, tak on nedělá ten stroj, tu instrukci, nebo jako nemá samozřejmě jako možnost provádět přímo operaci jako násob tu číslici třemi, ale že to je způsob, jak jsou zkonstruované tady ty přechody, že tomu jako odpovídají, že vlastně vždycky na základě toho aktuálního přenosu a té aktuálně čtené jedné číslice jsme schopni určit, jaká bude ta další číslice toho výsledku a jaká bude ta hodnota toho přenosu. Jo, takže on takhle jako postupně to násobí. Tady on se může dostat i do situace, že je teď třeba přenos 2 a tady on má blank, takže on tady vlastně ten blank bere podobně, jako že si můžeme představovat, jako kdyby na tom vstupu to bylo předcházeno nějakou sekvencí 0, takže on se vždycky jako pro blank a 0 se chová stejně, protože on ten výsledek může mít jako větší počet bitů než ten vstup, je? Takže on tam jako teď přepíše
ten blank tam začne zapisovat jako nulu, ale přenos je ještě teď pořád jedna, ale v okamžiku, kdy už jako je blank a přenos je nula, tak v tomhle okamžiku on skončí a skončí tady v tom koncovém stavu P. Jo, takže on tady vlastně jako provedl teď jako odzadu to vynásobil třemi, že prostě jenom lineárně to prošel ty jednotlivé číslice toho vstupu a nahradil je vždycky těmi číslicemi, které vznikly tím vynásobením třema, přičemž a přičítal vždycky ten přenos, který si pamatoval v té řídící jednotce. Jo, takže to je takový nějaký ilustrační příklad nějakého jednoduchého výpočtu, který třeba může ten Turingův stroj je schopen realizovat. Tady tu variantu těch Turingových strojů, co jsem tady zatím popisoval, tak to byla deterministická varianta, kdy vlastně v každé konfiguraci, která nebyla koncová, tak byl vždycky definovaný právě jeden krok toho automatu, jak může pokračovat, nebo toho Turingova stroje, že bylo určené právě jedna možnost, jako jaký je ten nový stav, jaký je ten nový symbol, který se tam zapíše a jaký je ten posun té hlavy. Ale obecně můžeme zase uvažovat i nedeterministické Turingovy stroje, takže pro tu danou dvojici nějaký stav Q a symbol B může být ta hodnota té přechodová funkce, může přiřazovat celou teď nějakou množinu nějakých trojic Q s čárkou, bez čárkou D a stroj si teda může vybrat nějakou libovolnou z nich. A zase podobně jako ten nedeterminismus, to je úplně stejné jako u těch konečných nebo zásobníkových automatů, že teda dává odpověď ano, jestliže aspoň jeden ten výpočet je úspěšný, že skončí v tom, aspoň jeden ten výpočet skončí, jeden z možných výpočtů, které může ten stroj provést, skončí po konečném počtu kroků v koncovém stavu QX a accept. Tady jenom jako poznámka, že jako nebudem to úplně podrobně dělat, nebo já se k tomu možná potom v nějaké z následujících přednášek se k tomu možná trošku vrátím, že podobně jako u těch konečných automatů, tak v případě těch Turingových strojů je možné k tomu nedeterministickému Turingovu stroji je možné sestrojit ekvivalentní deterministický Turingův stroj, který vlastně jakýmsi způsobem je schopen simulovat vlastně všechny ty možné výpočty toho nedeterministického stroje. Ale je tam jako ten rozdíl, že zatímco třeba v případě těch konečných automatů to bylo takové, že když už jsme jako sestrojili jednou ten deterministický automat ekvivalentní tomu nedeterministickému, tak on vlastně potom zpracovával ten vstup rychle, že provede tolik kroků, kolik je těch symbolů na vstupu. Tady v případě těch Turingových strojů je to potom tak, že on může provádět jako nějak mnohem více kroků, než provádí ten nedeterministický automat, že ono ve skutečnosti může narůstat nějak exponenciálně ten počet kroků, které nebo při nějaké té přímočaré implementaci toho nedeterministického Turingova stroje po pomocí toho deterministického. Ale jako v této chvíli to není až tak podstatné. Já jsem tady chtěl jenom jako uvést ten pojem, že může být obecně ten Turingův stroj, může být i nedeterministický, a že ale z hlediska toho, jaké problémy jsou je možné řešit, tak ty nedeterministické stroje, jako Turingovy stroje, nejsou silnější než ty deterministické, že cokoliv je možné řešit nedeterministickým strojem, tak je možné řešit i deterministickým. A co se týká nějaké té formální definice, tak ta definice je to velmi podobné, jako to bylo v případě třeba těch konečných automatů nebo těch zásobníkových automatů, že prostě jediný rozdíl je, když definujeme tu šestici Q sigma gamma delta Q 0 F, tak u toho deterministického ta přechodová funkce vypadá takhle, že vždycky té dvojici, ten nekoncový stav a symbol abecedy je přiřazená to trojice stav, symbol abecedy a posun hlavy, tak že v případě nedeterministického stroje je teda přiřazená nějaká množina takovýchto trojic. Jo, že tady vlastně jediný ten rozdíl je tady v tomto. Jo, když ještě budeme se bavit u těch nedeterministických Turingových strojů, tak tam asi nemá smysl uvažovat nějaké jiné koncové stavy než ty Q-accept, Q-reject, že dávají jako jenom odpovědi ano nebo ne. Tak, tady ještě uvedu jako takový další související model, na který se můžeme dívat, že to je v podstatě jakýsi omezený druh těch Turingových strojů. Je to taková jako méně podstatná věc.
Jo, já ještě jenom jako poznámka, ono, tady, co jsme si uvedli, tu definici toho Turingova stroje, to je jako jedna z možných taková, která se dá brát jako jedna z takových těch nejzákladnějších. Ono ve skutečnosti jako existuje jako celá řada různých variant těch Turingových strojů, že se dají jako definovat různými dalšími způsoby. Kdy se to může vyšit třeba v tom, jestli ta páska je třeba jako nekonečná na obě ty strany, nebo jenom na jednu, nebo se to může vyšit tím, že ten stroj může mít třeba těch pásek víc, že mohou mít ty pásky, mohou mít jako nějaký speciální účel, že některé jsou třeba jenom pro uložení vstupu, některé pro uložení výstupu, může mít jako těch hlav, může mít více na té pásce, může být ta páska organizovaná nějakým jiným způsobem než lineárně, může být třeba v podobě nějaké třeba dvourozměrné plochy a podobně. Jo? Takže se dají jakoby spousta různých nějakých dalších variant těch Turingových strojů. Já k tomu něco možná řeknu na příští přednášce, ale v této chvíli budeme brát teda ten Turingův stroj v té nejzákladnější podobě, tak jak jsem ho tady zavedl, nebo jak je tady definován. Což i jakoby přibližně odpovídá jakoby tomu, že možná ne úplně to značení, ale jako v principu to odpovídá tomu, co třeba byla ta původní varianta od toho Alana Turinga. Ale pro některé účely někdy se můžou uvažovat i trošku nějaké drobně jiné jako ty varianty těch Turingových strojů. Tak a ještě tady jako takový speciální případ toho Turingova stroje, který právě jako nemá tu stejnou vyjadřovací sílu jako Turingovy stroje obecné, který je teda jako výrazně slabší ten výpočetní model a který se jako taky někdy studuje, ale my ho nebudeme jako nějak podrobně se tím nebudeme zabývat, ale jenom to tady uvedu jako pro informaci, že něco, čemu se říká lineárně omezený automat, nebo anglicky linear bounded automaton, takže od toho tady ta zkratka LBA nebo LBA. Takže je to v podstatě jako nedeterministický Turingův stroj, ale ten zásadní rozdíl je ten, že jo, takže on zase může hýbat s hlavou oběma směry, může přepisovat obsah pásky, ale rozdíl je ten, že ta páska není nekonečná. Ta páska je omezená, ten počet těch políček té pásky je omezený tím, to velikostí toho vstupního slova. To znamená, on má jakoby k dispozici ty políčka, které obsahují ty symboly toho vstupního slova. Plus tam jsou navíc jako nalevo a napravo jsou nějaké takové speciální zarážky, tady vyznačené třeba tady tímhle symbolem a tímto symbolem, které jako nejsou součástí toho vstupu. Takže když má vstup, jako má velikost N, takže on bude mít vždycky ten lineárně omezený automat, bude mít jako N plus 2 políček pásky, kde ty dvě krajní políčka obsahují tady tyhle symboly. Ale zatímco tady ty symboly, které obsahují to vstupní slovo, tak ty on může během toho výpočtu může přepisovat, tak tady ty zarážky, on když na ně najede, tak je nesmí měnit a navíc má jako řečeno, že když je na té levé zarážce, tak se nesmí posunout směrem doleva a když je na pravé zarážce, tak se nesmí posunout směrem doprava. Jo? A nesmí ty zarážky, nesmí přepsat. Takže tím pádem on může používat, jako tu paměť může používat jenom vlastně ta políčka, která odpovídají těm symbolům toho vstupního slova. Samozřejmě tu páskovou abecedu může mít nějakou větší, než je ta vstupní abeceda, ale má vždycky jako do každého to políčka, tam má samozřejmě jenom nějaký ten konečný počet možností toho, co tam může zapsat, takže on má vlastně jakoby trochu omezenou tu paměť, omezenou tu velikostí toho slova. Jo? Takže to je to, čemu se říká lineární omezený automat. Zase se to dá uvažovat v deterministické, nedeterministické verzi. Zatímco třeba u těch Turingových strojů se většinou, když není řečeno jinak, tak se uvažuje jako standardně jako deterministický, tak u těch lineárně omezených automatů se zase, když se v literatuře jako mluví o lineárně omezených automatech, tak není řečeno, jako jestli je deterministický, nedeterministický, tak tam se zase většinou standardně bere jako nedeterministický. Jo? Je to jakoby trošku podobné, jak u zásobníkových automatů, kde taky standardně zásobníkový automat nedeterministický. A tam je třeba zajímavá ta věc, že ta otázka, jestli je každý jazyk, který je možné rozpoznávat tím nedeterministickým lineárně omezeným automatem, se dá rozpoznávat i deterministickým, tak to je otevřený problém, to se neví. Jo, že předpokládá se, že asi spíš ne, ale jako není to dokázáno, neví se. Jo, že jako vypadá to spíš tak, že asi jako jsou jazyky, které
jako se dají rozpoznávat tím nedeterministickým binárně omezenými automatem a nedají deterministickým, ale je to otevřený problém. Jako není to dokázáno, takže se neví. Takže jak jsem říkal, ono, tím, že on teda nemá, že on má jenom vlastně tu omezenou paměť, kde to množství té paměti je de facto dáno tím, tou velikostí toho vstupního slova, tak oni nejsou schopni realizovat jako jakýkoliv algoritmus, jsou daleko slabší než ty obecné Turingovy stroje. Zase to nebudeme nějak moc podrobně jako zkoumat nebo dokazovat tady toto, a uvádím to jenom jako pro informaci, že co to znamená ten pojem, ten binárně omezený automat. A teď se tady dostávám k dalšímu důležitému tématu tady této dnešní přednášky, a to je takzvaná Chomského hierarchie. To je hierarchie, která se týká jako několika věcí. Ono se to týká jednak určitých druhů gramatik. Těm různým druhům gramatik odpovídají vlastně různé třídy jazyků. A ty různé třídy jazyků jsou rozpoznávány různými druhy automatů. My už jsme se teda se spoustou těch, nebo s některými těmi druhy těch automatů jsme se setkali. S gramatikami jsme se zatím setkali jenom s bezkontextovými gramatikami. Tak já teď uvedu jakoby trošku obecnější definici gramatik, kde ty bezkontextové gramatiky jsou jenom speciálním případem tady těchto gramatik. Takže když se řekne generativní gramatika obecně, tak je zase definovaná jako čtveřice, kde nějaká P, sigma, SP, kde teda P je nějaká konečná množina neterminálu, sigma je konečná množina terminálu. To je úplně stejné jako u těch bezkontextových gramatik, že přičemž tedy ty terminály a neterminály jsou vzájemně disjunktní, nemají žádný společný prvek. Zase budeme používat tu stejnou konvenci jako u těch bezkontextových gramatik, že velká písmenka třeba budeme používat pro označení neterminálů a malá písmenka a číslice pro označení terminálů. Jeden z těch neterminálů je vybrán jako počáteční neterminál a máme zase nějakou, a P je nějaká konečná množina pravidel. Akorát, že u bezkontextových gramatik to bylo tak, že vždycky jako, jo, nějaký pravidel tvaru, že to jsou nějaké dvojice. Zase budeme používat tady ten úplně stejný způsob zápisu jako u těch bezkontextových gramatik. Akorát tam to bylo u těch bezkontextových gramatik, když se vždycky neterminál může přepsat na jakoukoliv nějakou sekvenci terminálů a neterminálů. Tak tady teď obecně může být na téhle straně, jako nemusí být nutně jeden neterminál, ale může tam být jako jakákoliv nějaká sekvence terminálů a neterminálů, a na pravé straně také může být jakákoliv nějaká sekvence terminálů a neterminálů. Jo? Takže tady je příklad jako nějakého pravidla, které by mohlo být pravidlo nějaké obecné generativní gramatiky. Takže můžu třeba tady takovouhle pětici symbolů, nějak, jo, kde C by byl jako neterminál, malé A terminál a tak dále, tak je možné tady takovouhle sekvenci terminálu, neterminálu třeba přepsat na takovouhle sekvenci terminálu, neterminálu. Jo, formálně je to řečeno, že vždycky to alfa, jo, jediný požadavek je, že teda na té levé straně se vždycky musí vyskytovat aspoň jeden neterminál. A jo, takže vlastně tady, když vždycky přepisujeme nějaké alfa na beta, kde to alfa je tedy vždycky nějaká sekvence terminálu a neterminálu, pak následovaná jedním neterminálem a následovaná sekvencí terminálu a neterminálu. Jo, takže to tady tímhle je jenom vyjádřeno to, že to alfa je nějaká sekvence terminálu a neterminálu, která obsahuje alespoň jeden neterminál. A beta je nějaká libovolná sekvence terminálu a neterminálu. A tady těmto gramatikám generativním se, jako taky, co se tomu někdy říká, to jsou jako obecné gramatiky nebo neomezené gramatiky nebo gramatiky typu nula. Takže to je asi jakoby ten nejobecnější typ těch gramatik, které můžeme uvažovat, jako tady toho typu nula. A co se týká jako přepisování v těch gramatikách, tak je to zcela analogické jakoby tomu, jako je to v těch bezkontextových gramatikách, to znamená zase můžeme definovat jako nějakou tady relaci dvojitá šipka, která nám říká, že můžeme jako jednu nějakou sekvenci terminálu a neterminálu přepsat na nějakou jinou, a to tak, že vlastně vždycky, když mám nějaké pravidlo, že alfa se dá přepsat na beta, takže kdykoliv se tady v té sekvenci někde vyskytuje to alfa a je to předcházeno nějakým prefixem, tady mi1 a následováno sufixem mi2, takže můžu to alfa, můžu jakoby odstranit a na jeho místo tam vložit to beta.
Jo, takže tady mám třeba to nějaké pravidlo, řekněme, že bych měl nějakou gramatiku, kde bych třeba jedno z pravidel bylo tady to, že posloupnost velké B malé C, velké E můžu přepsat tady na tuhle sekvenci DDA BB a měl bych třeba takovou posloupnost terminálů a neterminálů, takže když tady najdu, že tady to BCE se tady někde vyskytuje, tady se vyskytuje to BCE, takže je možné jako jedním krokem to nahradit tady tím DD a BB. Jo, to znamená, tady to mi 1 je tady tahle, v tomhle případě je tady tato část, to mi 2 je tady tato část, tady ta alfa je tady to, co je tady to červeně. Jo, takže tady ty mi 1, mi 2, ty zůstávají beze změny a to alfa bylo nahrazené tím beta, což je tady toto. No a takže takhle vypadá jako jeden krok. Takže zase můžeme definovat, jako co to je derivace, že se začne s počátečním neterminálem S a že se dá, jako, že když mám jako šipka s hvězdičkou, že se dá nějakým libovolným počtem kroků přepsat. Takže když se dá počáteční neterminál přepsat nějakým libovolným počtem kroků tady tohoto typu na nějakou sekvenci terminálů, tak toto je slovo, které je generováno tou gramatikou. Takže když mám tu gramatiku G, takže se jazyk generovaný tou gramatikou je množina všech slov, které mají tu vlastnost, že se dají použitím těch daných pravidel té gramatiky se dají vygenerovat. Já tady jenom jako ilustrační příklad, já to zase nebudu moc úplně podrobně vysvětlovat, takže řekněme, že třeba máme zase ten jazyk A na N, B na N, C na N. Tady teď zase řekněme, že třeba N je větší nebo rovno jedné. Jo? Jako, to vychází asi trošku možná jednodušší. Nebo jako je to prostě asi ilustrační příklad, tak tady máme jako gramatiku, kde by třeba množina neterminálů by byla obsahovala neterminály velké S a velké Q, a množina terminálů jsou ty malé A, malé B, malé C a mám tady tahle čtyři pravidla a S je počáteční neterminál a chtěl bych třeba vygenerovat slovo, kde je 5 Aček, 5 Bček, 5 Cček, tak že můžu třeba tady přepsat, já nevím, S se může přepsat tady na ASQ, teď se může S přepsat, zase znova přepíšu S na ASQ, jo. Já to nechci zase, ono je to zase jenom takový jako ilustrační příklad jako toho, že jako toho, jak vypadá ta nějaká ta obecná gramatika. My se tím nebudeme těmi obecnými gramatikami nějak moc podrobně zabývat. Já to tady chci jenom jako zavést ten obecný pojem. Nechci ani moc tady vysvětlovat jako podrobně, jak se generuje přesně ten jazyk, ale zkusím aspoň jako intuitivně tu myšlenku. Že tady je ta idea je taková, že tady ten determinál S se nejprve použitím tady těchto pravidel, tady toho prvního pravidla, dá jako přepsat na posloupnost, kde budu mít stejný počet těch malých Aček uprostřed Sko a pak stejný počet, kolik je těch Aček, tak tolik bude těch Kvéček. Takže já si nejdřív nageneruju všechna ta Ačka, takže nageneruju, že tady chci mít třeba slovo, kde je 5 Aček, tak si tak použiju jakoby 5x tady toto pravidlo, nebo ne 5x, 4x, vždycky jako o jedna méně a potom při tom posledním kroku už nahradím ten S, nebo ne posledním kroku derivace, ale teď jako kroku, kdy jsem udělal 4x, jsem vygeneroval 4 Ačka a teď při tom pátém kroku už tam nenechám to Sko, ale dám tam BC. Takže přičemž tady byly vždycky jako nagenerovány třeba 4 Ačka a 4 Kvéčka, takže tady teď máme jakoby 5 Aček, 1 Bčko, 1 Cčko a 4 ta Kvéčka, že těch Kvéček je vždycky jako tolik, kolik je zatím těch Aček, které nemají ty odpovídající Bčka a Cčka. A že teď je jako samozřejmě, když jsme měli bezkontextovou gramatiku, tak by šlo třeba nagenerovat ta věc, že to by nebylo slovo tady tady tohoto tvaru, ale kdyby nám šlo jenom o to, aby byl prostě stejný počet Aček, Bček a Cček, tak já bych mohl jako každé to Kvéčko přepsat na dva terminály BC a měl bych jako stejný počet Aček, Bček i Cček, ale nebylo by to v tomhle správném pořadí. Takže tady je teď ta myšlenka je jakoby taková, že vlastně použitím teď tady tohoto pravidla my můžeme vždycky dvojici, když tam mám Cčko a Kvéčko, tak já můžu to Kvéčko, jako ne, že ho rovnou přepíšu na sekvenci BC, ale já ho potřebuju dostat na tu správnou pozici, jako abych přidal
jako mezi to Bčko a Cčko, abych přidal tady jedno B a jedno C. Takže tady pomocí těchto pravidel já můžu vždycky každé to Kvčko posunout, postupně popřesouvat každým dalším krokem, popřesouvat jako přes ta Cčka. Jo, že oni si vlastně tohle pravidlo mi vždycky dvojici CQ mi nahradí QC, takže ono jakoby se posune vždycky na levo od, když mám Kvčko napravo od C, tak ho můžu přesunout na levo, tak ono se přesune, až narazí tady na Bčko, a když tady mám teď trojici B, Q, C, tak teprve v tomhle okamžiku můžu to Q nahradit tou dvojici BC, takže tím budu mít jako zaručené, že to bude v tom správném pořadí, abych tam dostával vždycky jenom sekvence Aček, nasledovaná sekvencí Bček, nasledovaná sekvencí Cček. Jo, takže zatím mám jako dvě Bčka, dvě Cčka, takže tady těmhle dvěmáčkům to odpovíde. Takže tady mám, jako by mám zatím tři Ačka navíc, kterým odpovídají tady tahle Qčka. Takže vždycky teď zase vezmu tady to další Qčko a zase ho budu posouvat směrem zprava doleva pomocí tady těchto pravidel na to správné místo a zase nahradím BC. Teď zase další Qčko vezmu, zase ho přesunu na to správné místo mezi Bčka a Cčka a tady ho zase pomocí tady tohoto pravidla ho nahradím to Q a nahradím tím BC. Je, přičem samozřejmě ty Bčko a Cčko, co tam byly, tak ty tam jakoby nechávám, že? A teď konečně to poslední, jo? Já tady při tom přepisování, já tady nemám už dostatek místa na tom slajdu, tak ono to pokračuje, jakoby teď tady po tomhle to pokračuje, teď tady, jo? Teď je tady to Qčko na té pozici a teď se přepíše na Bčko, takže tím dostaneme to výsledné slovo. Jo, ono se dá zase zdůvodnit, že jako skutečně tady touhle gramatikou se dají každé slovo tohoto tvaru se tím dá vygenerovat a nedá se tím vygenerovat nic jiného. Ale to, jak jsem říkal, to nechci podrobně rozebírat. Takže to byl příklad jako těch obecných gramatik, nebo těch gramatik typu nula. Teď další speciální případ těch obecných gramatik je něco, čemu se říká kontextové gramatiky, kterým se také říká, že to jsou gramatiky typu jedna. Takže na ty je možné se dívat, že to je vlastně nějaký speciální případ těch obecných gramatik a zatímco u těch obecných gramatik to bylo, že se mohla nějaká libovolná sekvence neterminálu a terminálu se mohla přepsat na jakoukoliv jinou sekvenci terminálu a neterminálu, tak v případě těch kontextových gramatik to nemůže nemohou ty levá a pravá strana nemohou vypadat nějak úplně libovolně, ale musí to vypadat ta levá a pravá strana tak, že na té levé straně teda se musí vyskytovat i v těch obecných gramatikách vždycky nějaký jeden neterminál a teď ten může být jako může být předcházen nějakou sekvencí alfa a následován sekvencí beta, které mohou být i prázdné, nějaké sekvenci terminálu a neterminálu. Ale že u těch kontextových gramatik vždycky dochází k nahrazení jenom jednoho toho neterminálu, ale s tím, že tady v rámci toho pravidla tady můžou být jako právě nějaký ten prefix alfa a sufix beta té levé strany, které na té pravé straně musí zůstat zachovány. Jo, takže ono vlastně bezkontextové gramatiky jsou vlastně pak takové, kde jakoby ty alfa a beta jsou vlastně prázdné. Jo, že se na to můžeme dívat jako tak, že oni představují nějaký kontext, vlastně nějaké jako okolí toho, jak musí v té větné formě vypadat to okolí toho neterminálu x, aby se ten x dal přepsat na tu posloupnost gamma. A tady to pravidlo říká, že ono vlastně není možné to pravidlo použít jindy, než když ten daný neterminál x je obklopený tím alfa a beta. Jo? Tady třeba máme příklad takového pravidla, kdy tady vlastně ten kontext alfa je tady ten prefix alfa je tady to BA, tady to sufix beta je tady to velké C a tady to E se nahrazuje tou posloupností gamma, jo, takže to BA zůstává zachováno, Cčko zůstává zachováno a to velké E se nahrazuje tím DACB. Tady je ještě jakoby požadavek, že musí vždycky, když se nahrazuje ten neterminál, tak že musí být to nahrazeno nějakým nenulovým počtem symbolů. Jo, to znamená, ta délka toho gamma musí být vždycky jako větší nebo rovná jedné. A protože tady potom v takové gramatice by se nedalo vygenerovat prázdné slovo, tak se připouští výjimka, že může obsahovat jako ta gramatika speciálně jako pravidlo, že S se může přepsat na epsilon, které není tady tohoto tvaru. Ale v tom případě se ten počáteční neterminál S nesmí vyskytovat jako na pravé straně žádného pravidla.
To znamená, on se může jako přepsat na něco, ale on se tam nemůže objevit jako žádným jiným způsobem, než jenom to, že tam je hned na začátku, že se z něho začíná, ale když přepisujeme, tak že vlastně se ten S přepíše na nějaké jako jiné symboly a potom už se tam nikdy neobjeví, anebo se může přepsat na epsilon. Tady je zase jako nějaký ilustrační příklad pro ten stejný jazyk, zase A na N, B na N, C na N, kde N je větší nebo rovno jedné. Ta myšlenka je velmi podobná jako v tom předchozím případě, akorát je to tam komplikovanější, protože já tady možná ukážu, v čem je problém, proč tady toto není kontextová gramatika. Tady asi tahle pravidla, ta první dvě by byla v pořádku, tady to čtvrté pravidlo by bylo taky v pořádku, by odpovídalo té definici té kontextové gramatiky, ale tady to třetí pravidlo jako není toho typu, že kdybych já tady nahrazoval ten Q, tak já bych tady musel nějak nechat to C, takže tady toto nemůžem takhle udělat, takže tady teď jako to je, ta gramatika je drobně komplikovanější, že se tam musí zavést ještě nějaký další pomocný neterminál velké C, nebo zase je to jako jedna z možností, jak se to dá udělat, že tam můžu dát třeba tady nějaký nový neterminál velké C, kdy já místo toho, abych tam dostával jako malá cečka, tak budu mít v průběhu celého toho, celé té derivace, tam budou ta velká cečka, které se potom na konci mohou přepsat tady tím pravidlem, že velké C se může přepsat na malé C. A takže vlastně tady tato pravidla, nebo tady tato první tři pravidla odpovídají vlastně tomu, co jsme měli tady to první, druhé a čtvrté pravidlo. Akorát, že místo malých Cček tam dávají teda velká Cčka. A tam, kdy byla ta operace, jakože že to prohození těch dvou symbolů, tak je to teď realizováno vlastně, že cílem je postupně přepsat jako to CQ na posloupnost QC, takže jako za cenu, ještě, že teda se musí přidat, nebo že se tady přidají nějaké dva pomocné nové neterminály, velké X, velké Y, kdy se to třeba neudělá jedním krokem, ale dá se to udělat jako čtyřmi kroky. Ono ten důvod, proč se tam zavedou ty pomocné neterminály, je tak, aby to ještě nějak jako neinterferovalo zase s tím okolím, takže vlastně vždycky tam jako nepůjde použít, když se tam právě vyskytnou ty x a y, tak nepůjde vždycky použít nic jiného, než to správné pravidlo. Takže se postupně, jakoby to, co předtím se dalo jako jedním krokem prohodit to kvečko a cčko, tak teď se to musí vždycky jako udělat čtyřmi kroky, kdy se postupně nejdřív to cčko se změní na x. Jo, to znamená, že tady byl ten terminál, který se přepisoval, bylo to Cčko. Pak se tady to Qčko, zase když nalevo od něj je X, tak se z Qčko změní na Y. Poté se tady ten X přepíše na Qčko a poté se ten Y tady tento přepíše na to velké C. Jo? Takže tady je vlastně, tady to Qčko hraje roli kontextu, tady teď je tady tenhle X, je ten kontext a tady to Q je to, co se přepisuje, tady je zase ten Y je ten kontext a X je to, co se přepisuje a tady konečně ten Q je ten kontext a Y je to, co se přepisuje. Jo, takže zase, když to tady jako promítnu, takže jako nejdřív se nageneruje tady, abych měl ten 5 Aček a tady potom a vždycky odpovídající počet těch kveček a tady mám pak jako jedno malé B a tady ale mám teď velké C a teď se postupně zas budou jakoby přesouvat ta kvečka jako směrem vždycky mezi to B a C, ale vždycky ten posun o ten jeden symbol je teď nutné realizovat těmi čtyřmi kroky, jo? Takže on se vlastně nejdřív se CQ přepsalo na XQ, pak XQ na XY a tak dále, jo? Takže teď je to kvečko, je na tom správném místě, tak a teď se vlastně zase může to kvečko tady tímto se může přepsat, že mi tady přibyde to jedno malé B a přibyde to jedno velké C. No a teď se zase začne přepisovat tady to CQ, tak abych zase posunul tady tohle Q, chci dostat tady na tu pozici, tak se tam bude postupně přesouvat a tak dále. Jo, takže já to nechám proběhnout zase. Jo, že tady je teď, já nevím, se to kvěčko se dostalo na tu správnou pozici, teď se zase přepíše tady v tomto kontextu BC, se přepíše na to malé, velké C.
a tak dál. Jo, já tady samozřejmě ta derivace je dlouhá, takže já vždycky jako používám to stejné místo, které bylo předtím pro nějaké ty předchozí větné formy, tak to stejné místo využívám pro ty následující větné formy. Jo, a teď nakonec poslední fáze je, že se ta velká Cčka se přepíšou na ta malá Cčka, takže se vygeneruje tady toto slovo. Jo, takže to bylo spíš jako tak pro ilustraci, co to je, jako jenom abyste jako měli nějakou zhruba představu, co to je jako ta obecná generativní gramatika, co to je kontextová gramatika. Já už jsem zmínil, tak bez kontextové gramatiky, těmi jsme se předtím zabývali podrobně, takže to jsou ty gramatiky, kde ta pravidla vypadají tak, že na levé straně máme libovolný neterminál, vždycky jeden neterminál, a na pravé straně libovolnou sekvenci terminálů a neterminálů. Takže typický příklad pravidla bez kontextové gramatiky vypadá něco takového. Tady ono přísně vzato, podle té definice, jak jsem tam říkal, že musí být u těch kontextových vždycky to, na co se přepisuje ten neterminál, musí být jako neprázdná sekvence, tak vlastně, když bychom měli gramatiku, ve které bychom povolovali takzvaná ta epsilon pravidla, to znamená pravidla, kdy se nějaký neterminál přepisuje na epsilon, jako jiná, než že ten počáteční se přepisuje na epsilon, tak by to neodpovídalo té formální definici té kontextové gramatiky. To znamená, v tomhle smyslu úplně přísně vzato, jakoby ne každá bezkontextová gramatika by byla nutně kontextovou gramatikou. Ale platí taková věc, kterou my jsme jako neřešili, ale se to říkám jako poznámku, že existuje zase algoritmus, kterým se dá k dané gramatice bezkontextové vždycky sestrojit gramatika, která generuje přesně stejný jazyk, která je ekvivalentní té původní gramatice a která neobsahuje epsilon pravidla. Zase, jako ono to není na tom slajdu tady uvedeno, ale jako zase s tou výjimkou, že může být, jako když je, aby se dal vygenerovat epsilon, pokud patří epsilon do toho jazyka, tak může být speciální výjimka v tom případě, že se počáteční neterminál se může přepsat na epsilon, ale v tom případě se ten počáteční neterminál nevyskytuje na pravé straně žádného pravidla. Takže ono se vlastně jako vždycky ke každé bezkontextové gramatice se dá sestrojit jiná ekvivalentní bezkontextová nebo nějaká bezkontextová gramatika taková, která je s ní ekvivalentní, která generuje stejný jazyk a která odpovídá, kde ta pravidla odpovídají té definici těch pravidel i pro tu kontextovou gramatiku. To znamená, ty bezkontextové gramatiky jsou v tomto, nebo ty jazyky, které jsou generované těmi bezkontextovými gramatikami, tak jsou vlastně speciálním případem jazyků, které se dají generovat kontextovými gramatikami. Ale jako tam jsme viděli ten příklad, že A na N, B na N, C na N, já už jsem to zmínil, že to je třeba příklad jazyka, který jako není bezkontextový, že to se nedá bezkontextovou gramatikou, ale jsme viděli, že kontextovou gramatikou to jde. Takže oni jsou zase jako v tomhle smyslu, jsou ty kontextové, jsou obecnější. Tady ještě, že jsme měli zatím ty obecné gramatiky typu 0, pak jsme měli kontextové gramatiky, měli jsme bezkontextové gramatiky. A teď je ještě tady speciální případ gramatik, kterým se říká regulární gramatiky. Ono ty regulární gramatiky jsou vlastně speciálním případem bezkontextových gramatik, kdy klademe nějaká další omezení na to, jak může vypadat ta pravá strana. Takže na levé straně zase může být vždycky jako jenom jeden neterminál. A teď se rozlišují jako dvě varianty těch regulárních gramatik, že bude pravá regulární gramatika nebo levá regulární gramatika. Jedna z možných definic je jako taková, že povolíme jenom třeba u té pravé gramatiky povolíme pravidla, že se může buď neterminál přepsat na jeden neterminál, nebo neterminál na terminál a neterminál, anebo na neterminál na prázdné slovo, na prázdnou sekvenci, na prázdné slovo. U té levé regulární gramatiky je to úplně stejné. Jediný rozdíl je tady, když jsou ta pravidla, kde je tam terminál a neterminál, takže tady je to v pořadí na neterminál a terminál. Jo? Že tady je ta pravá, že ten neterminál, který tady dostaneme po tom přepsání, tak je napravo od toho terminálu a tady je jako levá, že ten neterminál je nalevo od toho terminálu.
Ono mimochodem, jako když si třeba pak představíte, jak vypadají derivace tady v té gramatice, jak vypadají ty větné formy, které tam budeme dostávat, tak ony vlastně nutně musí vypadat tak, že ono jako začneme s tím počátečním neterminálem S a že vždycky ta větná forma je vlastně sekvence terminálů, kdy tam máme vždycky jenom jeden neterminál na konci, který je v případě té pravé gramatiky, že bude jako sekvence terminálů a napravo od nich jeden neterminál, anebo případně potom po skončení toho výpočtu už tam ten neterminál nebude a budou jenom samé terminály. V případě té levé regulární gramatiky to zase budou ty větné formy vypadat vždycky tak, že to bude jako sekvence terminálů a nalevo od nich jeden neterminál. Tak a takže to je to, čemu se říká pravá nebo levá regulární gramatika. Obecně, když se řekne, gramatika je regulární, když je jako buď ta pravá nebo levá regulární. A další označení se tomu někdy říká, že to jsou gramatiky typu 3. Jo, takže ty obecné jsou typu 0, kontextové typu 1, bezkontextové typu 2 a regulární jsou gramatiky typu 3. A já jsem říkal, že to je jako jedna z možných definic. Ono se někdy to trošku bere obecněji, že tam to bylo, že vždycky byl jako na nejvýš jeden ten terminál, byl v tom pravidle, ale že se někdy jako povolí taková věc, že může být jako třeba v případě té pravé gramatiky, že může být pravidlo, že se nějaký jeden terminál se může přepsat na nějakou sekvenci terminálu dvojité V, jo? Kde to V je vlastně jako teď sekvence terminálu, ne nutně jeden terminál. Ono ještě, že neterminál se přepíše na neterminál, tak to je vlastně speciální případ, když to V je prázdné, je? Což tam bylo jako to pravidlo tady tohoto typu. Jo? Takže ono to vlastně zahrnuje oba tady toto, ale že teď můžu mít i pravidlo, že se A může přepsat třeba na malé A, malé B, velké B. Jo, takže můžu mít takováto pravidla, anebo že se může neterminál přepsat teď na nějakou libovolnou sekvenci terminálů. Jo, to by bylo v případě té pravé gramatiky, v případě té levé by se to lišilo zase, že tady ten B by nebyl vpravo, ale byl by vlevo od toho dvojitého V. A ono ve skutečnosti tady, když vezmeme tuhle trošku mírně obecnější definici, tak ono v tom není až nějak velký podstatný rozdíl, protože my můžeme vždycky tu gramatiku ztransformovat do té formy, jakou jsem tam uváděl předtím, kdy my můžeme každé takovéhle pravidlo můžeme rozložit, jako vlastně vyjádřit pomocí sady pravidel, kdy zavedeme nějaké nové pomocné neterminály, tady třeba označené Z1, Z2, kdy jako postupně, abych A přepsal tady na toto, tak přidám pravidlo, že nejprve se A přepíše na malé A Z1, pak Z1 se přepíše na malé B Z2, jo, čím přidám tady to B, pak se Z2 přepíše tady na toto. Takže my můžeme jako vždycky rozkouskovat to větší pravidlo, můžeme rozkouskovat na těch více těch pravidel, které vždycky přidávají jenom ten jeden terminál, takže podobným způsobem bychom mohli i pravidla tady tohoto typu vždycky takhle rozkouskovat, takže jako není v tom nějaký velký podstatný rozdíl, že tohle může být jako někdy jako trošku stručnější na to zapsání. A teď asi si říkáte, proč se tomu říká zrovna regulární gramatiky. No ten důvod je ten, že oni se ukazuje, že tady tyhle gramatiky generují právě třídu regulárních jazyků. To znamená ty jazyky, které se dají rozpoznávat pomocí konečných automatů nebo povysovat pomocí regulárních výrazů. Tak tady speciálně, když se vezmeme tu definici jako přes ty konečné automaty, tak že vlastně platí taková věc, že když máme jako nějaký libovolný regulární jazyk, to znamená, že je rozpoznáván nějakým konečným automatem a je celkem jedno jakým, jestli deterministickým, nedeterministickým, zobecněným, nedeterministickým, tak se dá k tomu snadno sestrojit jako levá regulární gramatika, pravá regulární gramatika, které generují ten samý jazyk. A naopak, když máme jako zase tu regulární gramatiku, ať už pravou nebo levou, tak zase v obou případech se k tomu dá sestrojit ekvivalentní automat. Já to tady zase nechci úplně moc podrobně rozpitvávat, tady ten zdůvodnění těch tvrzení, já to spíš zkusím ilustrovat na příkladě, a to jenom tady v tom jednom směru, jo? Že tady, když máme nějaký jazyk reprezentovaný konečným automatem, tak jakým způsobem k němu udělat tu regulární gramatiku. Takže řekněme, že máme takovýhle zobecněný nedeterministický konečný automat a chtěl bych k němu sestrojit ekvivalentní regulární gramatiku.
Tak jedna varianta je tady takováto, tady promítnu postupně ty tři druhy pravidel, které se tam přidají. Ta intuice je teda taková, že neterminály té gramatiky budou odpovídat stavům řídící jednotky toho konečného automatu. Kromě toho se tam přidá nějaký nový speciální počáteční neterminál S. A vlastně ten, když si představím vždycky každý ten jednotlivý neterminál, tak že vlastně ta množina slov, na který se dá přepsat ten neterminál samotný, tak bude odpovídat vždycky množině všech slov, které mají tu vlastnost, když budu mít třeba, nevím, neterminál velké B, tak to bude množina všech slov, které mají tu vlastnost, že se dá z toho neterminálu, teda z toho stavu B, se dá přečtením daného terminálního slova, jo, nebo slova tvořeno tady těmi terminály malé A, malé B, to budou, to, co jsou ty symboly té abecedy, vstupní abecedy toho automatu, tak to budou tedy terminální symboly té gramatiky, tak přečtením takovéhle sekvence symbolů se dá dostat do nějakého přijímajícího stavu z toho B. A takže my vlastně chceme, tady počáteční stavy jsou A a C, takže on může začít ve stavu A nebo ve stavu C, že? Takže ten počáteční, takže přidáme pro počáteční neterminál, jenomže se může přepsat na A nebo C, takže teď každé z nich bude ta slova, která se dají dosáhnout z toho stavu A, a když by ten automat začal v tom stavu A, anebo kdyby začal ve stavu C. Teď se přidají další pravidla té gramatiky, je tady ta druhá skupina, že se vlastně přidají pro každý z těch stavů toho automatu, se přidají ty odpovídající pravidla, kde vždycky ten daný neterminál, který odpovídá tomu stavu, se přepíše jakoby na to, protože když on jako má přijímat, nějak, když by začal třeba, já nevím, by byl aktuálně ve stavu A, tak jakými stavy se dostane do přijímajícího stavu? No tak oni budou takové, kterými, že buď to budou slova, které, kde ten přijímající výpočet bude začínat třeba tímhle přechodem, nebo to budou tak, kde to bude začínat tímto přechodem, nebo to bude tímto přechodem. Takže pro každý přechod, který vede z toho daného stavu, se přidá jedno pravidlo, které vlastně jakoby vytvoří to slovo, že přidá ten terminál a teď zase ten terminál, který odpovídá tomu novému stavu, že? Takže to slovo vypadá tak, že ono se bude skládat třeba, když třeba tady pro tenhle přechod, tak se bude skládat z malého Ačka a z nějakého slova, které zase bude mít tu vlastnost, že se tady z toho velkého B dostanu do nějakého přijímacího stavu, že? Nebo tady pro tenhle přechod se přidá tady toto pravidlo, jo, tady pro tenhle přechod toto pravidlo a tak dále. A potom ještě tam není nejsou zahrnutá ta slova, kde on by mohl vlastně jako rovnou skončit, že už je jakoby v tom přijímajícím stavu, takže se ještě pro každý přijímající stav se přidá pravidlo, že se může ten daný neterminál se může přepsat na epsilon. Jo, takže takhle nějak vypadá ta ekvivalentní gramatika. Můžete si zkusit rozmyslet, že když si představíte jakoby nějaký výpočet toho automatu nad nějakým slovem, jako ty jednotlivé kroky, kdy on jako čte ty symboly, jo, nebo nečte případně nic, když dělá epsilon krok. A představíte si k tomu odpovídající tu derivaci, která začne v tom S, takže ono vždycky každému kroku toho automatu jako odpovídá to, že mi odpovídá vlastně v té nebo tomu výpočtu toho automatu odpovídá nějaká derivace v té gramatice, kdy vždycky v ty větné formy budou vlastně vypadat tak, že jsem říkal, že to je ta sekvence terminálů nasledovaná tím jedním neterminálem, takže vždycky ta sekvence těch terminálů bude to, co zatím ten automat přečetl a ten poslední neterminál na konci bude vždycky udávat ten aktuální stav toho automatu. Jo, že on začne třeba s S-kem, takže teď jako ten první krok je, že já nevím, že by třeba začínal tady ve stavu velké A, takže se třeba S se přepíše na velké A, takže jako by byla větná forma jenom velké A, tak zatím nepřečete nic a má tam velké A. A teď, já nevím, přečte tady malé A a přijde do stavu B, tak on tam vždycky jako přidá ten jeden terminál a vždycky na konci bude ten nový stav, ve kterém se nachází. Jo, takže takovýmhle nějakým. A teď zase jakoby z Bčka by třeba četl, já nevím, zase třeba malé A přešel do D, tak zase přihodí vlastně tady tímhle pravidlem, přihodí zase
do té větné formy přehodí to malé Ačko a změní ten B, změní na velké D. Jo, takže každému výpočtu toho automatu odpovídá ta derivace a zase naopak každé té derivaci odpovídá nějaký výpočet toho automatu. Jo, a on vlastně končí v tom okamžiku, kdy on je v tom přijímajícím stavu, to znamená tady v tom A nebo E, že to jediný způsob, jak je to možné ukončit tu derivaci, je, že se to přepíše, ten daný neterminál se přepíše na epsilon. Takže to byla ta jedna možnost, takže tím vznikla vlastně, tak ještě když to vrátím zpátky, to byla ta pravá regulární gramatika. Když bych chtěl levou, tak je to velmi podobné, akorát to bude teď zase budou neterminály, budou odpovídat stavům a terminály budou ty symboly, té abecedy a tam to bylo před tím, že vždycky pro daný neterminál, jako jakými slovy se můžu dostat do přijímajícího stavu, tak teď je jako ta intuice, že každý ten neterminál umožňuje vygenerovat takové sekvence slov, které mají tu vlastnost, že se z nějakého počátečního stavu se můžu do toho, jo, takže když budu mít třeba velké B, tak velké B se může přepsat na jakoukoliv sekvenci, která má tu vlastnost, že z nějakého počátečního stavu toho automatu se můžu dostat do toho velkého B. Takže zase teď to bude jakoby naopak, že já potřebuju ta slova, kterými se z nějakého počátečního stavu dostanu do těch přijímajících stavů, což jsou tady A a E, takže se S se může přepsat na A nebo E. Jo, takže Ačko bude teď generovat všechna slova, kterými se z nějakého počátečního stavu můžu dostat do Ačka a tady to Ečko bude generovat všechna slova, kterými se z některého z počátečních stavů mohu dostat tady do toho stavu velké E. No a teď zase jako přechody jsou takové, že předtím jsme se dívali vždycky pro stav, které přechody vedou z něj ven, tak teď se naopak díváme, které přechody vedou do něj dovnitř. Že když se třeba mohu dostat do tady toho velkého Ačka, tak do něj se je možné dostat buď tady z nějakého taky z Ačka, anebo je možné se do něj dostat třeba tady z toho Dčka epsilon přechodem. Jo, takže když si řeknu, jako jak se můžu dostat do Ačka, no tak se můžu dostat tak, že bych se nejprve dostal do toho velkého Ačka a pak přečetl Bčko, anebo druhá možnost byla, že se dostanu do Dčka a pak se provede tady ten epsilon přechod. Jo? Nebo tady zase mám tady tohle Bčko, tak se podívám, jakým způsobem jsem se mohl dostat do toho Bčka, ten poslední krok při té cestě tady do toho velkého B, tak musel být tady to malé A a tomu muselo předcházet nějaká cesta, jak jsem se dostal do velkého A, jo? Tak tomu odpovídám zase tady tohle, jo? Tady tomuhle C, mám tady, že do něj vedou třeba tyhle dva přechody, tak tady tomuhle přechodu odpovídá tady toto, tady tomuto přechodu odpovídá tady toto pravidlo. No a budou tady dvě pravidla, že vlastně do počátečních stavů se můžu dostat i prázdnou sekvencí, takže A C jsou počáteční stavy, tak ty budou mít epsilon přechody. Jo, takže tady je ta souvislost mezi konečnými automaty a těmi regulárními gramatikami. Že ono ještě vlastně, jako ty konstrukce, já jsem tam zmínil, že ono je to i v tom opačném směru, ne? Že tady, když to vrátím zpět, že když si vezmu jakoukoliv tu regulární gramatiku, takže se k tomu dá sestrojit ten odpovídající automat, ta konstrukce by byla velmi podobná, že když bych právě naopak měl nějakou tu regulární gramatiku podle té definice té původní, jak jsme tam, počkej, já to možná ještě tady ukážu, třeba tady podle téhle definice, tak zase jako by to bylo takové, že ty stavy toho automatu budou ta množina těch neterminálů, počáteční stav bude ten počáteční neterminál a teď pro každé pravidlo tady takové to se tady přidá, pro takovéhle pravidlo se tam přidá přechod, epsilon přechod, že jako ze stavu A do stavu B, tady pro pravidlo tohoto typu se přidá přechod, že přečtením malého Ačka se dostanu ze stavu A do stavu B a tady, když máme pravidlo tohoto typu, tak to bude znamenat, že ten A, stav A bude přijímající stav, jo? A nepřidává se jako žádný přechod, ale že se označí ten A jako přijímající stav. A zase je tam úplně stejná ta analogie, jako že výpočtům toho automatu odpovídají přesně derivace v té gramatice a naopak, že derivace v té gramatice odpovídají výpočty v automatu. Jo, a podobné je to pro ty levé regulární gramatiky. Takže ta Chomského hierarchie je tedy jako
Jedna možnost, jako, nebo jak se na to dívat, tak je to hierarchie těch různých typů, těch čtyř typů gramatik, které jsme si uvedli, těch typů 0, 1, 2, 3, kdy tedy máme ten typ 0, jsou ty obecné generativní gramatiky, typ 1 jsou ty kontextové gramatiky, to znamená, že tam máme, kdy ta pravidla, u těch obecných nekladem žádné omezení, u těch kontextových vždycky přepisujeme jeden neterminál na nějakou neprázdnou sekvenci terminálu a neterminálu, ale může být to pravidlo, že tam může obsahovat ten kontext alfa a beta, ten, jako že je možné to pravidlo jenom použít, když nalevo od toho x se nachází to alfa a napravo se nachází to beta. S tou speciální výjimkou, že tam teda ten S se dá přepsat na epsilon, ale v tom případě ten S není na pravé, ten počáteční terminál není na pravé straně žádného pravidla. Bezkontextové gramatiky jsou toho typu 2, kdy tedy se vždycky na té levé straně, že tam nemůžeme mít ten, že ten kontext musí být prázdný, takže vždycky se neterminál přepisuje teď na nějakou obecnou sekvenci terminálů a neterminálů. A regulární jsou tedy toho typu, co jsme si říkali, že buď se neterminál přepisuje na sekvenci terminálů a neterminál, nebo na sekvenci terminálů v případě těch pravých regulárních gramatik a v případě těch levých se neterminál na sekvenci neterminál a sekvenci jeden neterminál a sekvenci terminálů. No, takže to máme teď tu hierarchii těch různých druhů gramatik. Tady, když si vezmeme teď ty třídy, které jsou generovány těmi různými druhy těch gramatik, takže se tomu říká, že v případě těch gramatik typu 0 je ten jazyk je který je generovaný nějakou gramatikou typu 0, tak se řekne, že to je jazyk typu 0, anebo se používá název, že se tomu říká, že jsou to rekurzivně spočetné jazyky. V případě, že existuje nějaká kontextová gramatika, která generuje ten jazyk, tak se tomu jazyku řekne, že ten jazyk je kontextový, nebo že je typu 1. V případě, že existuje bezkontextová gramatika, která generuje ten jazyk, tak se řekne, že ten jazyk je bezkontextový, nebo typu 2. A v případě, že existuje regulární gramatika, tak se tomu řekne, že ten jazyk je regulární nebo typu 3. Jo, což vlastně tady ty pojmy regulární a bezkontextový jazyk, s těmi už jsme se setkali dříve, takže teď to jsou ještě tady ty další třídy těch jazyků, těch kontextových a rekurzivně spočetných. Takže když si představíme jakoby teď jakoby množinu všech možných jazyků nad nějakou abecedou, takže my je vždycky můžeme jakoby rozdělit vlastně tady jako do těch tříd, že největší je ta, jsou jazyky, které nejsou ani toho typu 0, jako které nejsou ty rekurzivně spočetné. Takže to je tady, jako tady toto je celá ta množina a teď tady toto žluté by byly jako ty, které jsou typu 0, takže ty mohou být nějaké jazyky, které jako nejsou ani rekurzivně spočetné. Mezi těmi typu 0 jsou některé, které jsou kontextové, mezi těmi kontextovými jsou některé, které jsou bezkontextové a mezi bezkontextovými jsou některé, které jsou regulární. A je to skutečně hierarchie v tom, že vždycky jako každá z těch množin vždycky ta větší, že je skutečně jako větší, že obsahuje nějaké jazyky, které nejsou v té menší množině. Takže já tady my jsme už viděli jako předtím třeba příklad jazyka, který je bezkontextový, ale není regulární, jak bylo třeba ta slova tvaru A na N tou B na N tou. Já jsem tady zmínil, že třeba to ten jazyk A na N, B na N, C na N, že to je příklad jazyka, který je třeba kontextový, ale není bezkontextový, že jsme viděli, že se dá generovat jako tou kontextovou gramatikou, ale nedá se generovat bezkontextovou gramatikou. I když jsme si nedokazovali, že to nejde tou bezkontextovou gramatikou, tak jako uvádím to jako informaci, že jako se dá dokázat, že to nejde bezkontextovou gramatikou. Jinak mimochodem, když jako je dokazování, že nejde, jo, tak je to zase podobný způsob jako v případě těch regulárních jazyků. Je tam podobný druh té argumentace jako sporem, že předpokládáme, kdyby to šlo, tak by ta gramatika měla nějaký konečný počet neterminálů a pravidel a mohli bychom něco nějak vyvozovat, jak vypadají jako derivace v té gramatice, jak vypadají ty derivační stromy a jako ty úvahy jsou zase podobného typu, jako že tam musí dojít jako k nějakému opakování, nějaké pravidelnosti, takže že když jako existuje derivace pro nějaké dostatečně dlouhé slovo, tak musí potom existovat i derivace pro nějaká jiná slova. A že se zase třeba z toho předpokladu, že bych měl tu gramatiku, tak by se ukázalo, že ona by v skutečnosti buď negenerovala nějaké to slovo, anebo by generovala nějaká slova, která tam nepatří. Jo, ale jako nebudeme to dělat podrobně, ten důkaz toho, že to není bezkontextové.
Tady jako ty otázky jako toho, že jako jsou jazyky, které jako jsou typu nula, nejsou kontextové, anebo že které jako nejsou typu nula, tak to je jako by teď výrazně složitější a už to potom více souvisí trochu jakoby jednak s otázkami toho, jaké problémy jsou vůbec nějak algoritmicky řešitelné a jak je to jakoby s nějakou výpočetní složitostí. A tady, jako já to tady pro informaci mám, jakoby ty příklady, ale nebudeme to teď podrobně rozebírat. Ono možná to potom vyplyne jakoby později z nějakých věcí, kterým se ještě budeme jimi zabývat na pozdějších přednáškách. Že třeba, jako kdyby byly příklady jazyků, které jsou typu nula, že já jsem tam zmínil, že třeba hodně těch problémů, které se týkají jakoby nějakého toho, co třeba není algoritmicky řešitelné, tak hodně těch problémů se třeba objevuje v oblasti logiky, že můžeme jako nějakými logickými formulemi třeba popsat nějaká tvrzení matematická a bychom chtěli jako mít obecný algoritmus, který pro danou formuli bude schopen říct, jestli to jako platí nebo neplatí. Tak, že tam je třeba příklad, že se dá jako, že když máme predikátovou logiku, ale bez jako nějakých dalších axiomů, že předpokládáme jenom ty, nějaké ty základní logické axiomy, co platí, nebo tady jakoby trošku možná odbočuju, jestli si možná pamatujete z nějakého úvodu do logického myšlení, že v predikátové logice vždycky vyhodnocujeme ty formule v rámci nějaké interpretace, tak že logicky platné formule jsou ty, které platí ve všech těch interpretacích, tak že třeba taková věc, jako, že mám nějak daný jako jazyk predikátové logiky, mám řečené, co jsou jako predikátové funkční konstantní symboly a tak dále, tak že bych si vzal jako množinu všech dobře utvořených formulí predikátové logiky, které jsou jako logicky platné, tak se dá ukázat, že to jako je toho, že se to ku podivu dá jako to gramatikou typu nula, jo, tomu, jak říkám, to nebudeme rozebírat jakým způsobem, jo, jako bylo by to poměrně komplikované to zdůvodňovat teď tady toto s tím zatím, co jenom o tom víme. Jo, nebo když jsme se bavili o těch Turingových strojích, tak my můžeme, jakoby, když mám ten Turingův stroj, tak já můžu ten popis toho Turingova stroje můžu reprezentovat nějakým slovem. Jo, to znamená slovem, které by kodovalo tady, by řekl, tady tenhle stroj má ty a ty stavy, ty a ty přechody, tady používá takovou a takovou abecedu, takže mám, bych měl jakoby nějaký zápis, jakoby si to trošku může člověk představovat jako zápis programu v programovacím jazyce, jo, ale že by to byl jako teď zápis toho Turingova stroje, takže které třeba mají tu vlastnost, že se že bych si vzal ty Turingovy stroje, které mají tu vlastnost, že se třeba při výpočtu nad prázdným slovem se po konečném počtu kroků zastaví. Jo? Takže jako popisy kódu těch strojů, které mají tuto vlastnost, tak by třeba byl jazyk, který jako příklad jazyka, který je jako by to šlo tou gramatikou typu nula a nešlo tu kontextovou gramatikou. A jak říkám, tady tyto věci nebudeme teď podrobně rozebírat, já to uvádím spíš pro jako zajímavost, jenom že to jako něco takového je. On, že to už nejsou takové jako jednoduché ty jazyky toho typu A na N, B na N, C na N. Jo, že tak, jak jsme tam měli toto, že to jsou potom jakoby takové nějaké trochu složitější ty jazyky, jako, které už jako nejsou kontextové nebo nejsou toho typu nula. Jo, tady, že nejsou typu nula, takže to jsou třeba ty zápisy formulí predikátové logiky, které nejsou logicky platné, jo, nebo kódy Turingových strojů, kde se ten výpočet nezastaví a podobně, jo. Takže takže jenom jako informace, že teda jako je to skutečně, je to hierarchie v tom smyslu, že jako existují vždycky nějaké jazyky, které jsou v té větší třídě a nejsou v té menší. A všechny ty jazyky vždycky té menší třídy jsou obsaženy v té větší třídě. A my už jsme vlastně z toho, co jsme si říkali, tak to, co víme z těch předchozích přednášek, že ty regulární jazyky, že když se to dá rozpoznávat konečnými automaty, je, takže jako to jsou regulární, jak jsme viděli, jako že to je ekvivalentní tomu, co se dá popsat těmi regulárními gramatikami, takže to jsou jako dvě možné charakterizace té třídy regulárních jazyků a ještě si pamatujeme jako zase z těch předchozích přednášek, že
regulární jazyky se dají pomocí regulárních výrazů. Jo? Takže to jsou vlastně tři různé způsoby, jak můžeme popisovat regulární jazyky pomocí buď konečných automatů, ať už deterministických, nedeterministických, zobecněných, nedeterministických, všechno je to ta stejná, stejná třída, nebo pomocí regulárních výrazů, nebo pomocí regulárních gramatik. Co se týká bezkontextových jazyků, tam jsme se také bavili o tom, že vlastně je to přesně ta stejná třída jazyků, jaká je rozpoznávaná nedeterministickými zásobníkovými automaty, nebo přijímaná nedeterministickými zásobníkovými automaty. Co se týká kontextových jazyků, tak já jsem tady v té první části té přednášky, jak jsem mluvil o Turingových strojích, tak jsem mimo jiné zmínil speciální případ Turingova stroje. Jsou ty binárně omezené automaty, kdy to je ten Turingův stroj, který nemá nekonečnou pásku, ale má tam ty zarážky a je omezen pouze na tu část té pásky, daná tu velikostí toho vstupního slova. A takže když uvazujeme ty nedeterministické binárně omezené automaty, tak to je vlastně to, co je schopné, jsou schopné rozpoznávat tyhle automaty, tak jsou právě ty kontextové jazyky. No, to znamená, že každé kontextové gramatice se dá udělat ekvivalentní nedeterministicky binárně omezený automat, a každému nedeterministickému binárně omezenému automatu se dá udělat ekvivalentní kontextová gramatika. A co se týká těch jazyků typu 0, to znamená ty, které jdou generovat těmi obecnými gramatikami, tak že ty vlastně přesně odpovídají tomu, co se dá přijímat Turingovými stroji, to znamená jako přijímat, to znamená, když je, máme slovo, které nepatří do jazyka, takže ten stroj může být jako takový, že jako buď skončí s odpovědí ne, anebo se ten výpočet nezastaví, jo? Že požadujeme, že se musí zastavit jenom pro ta slova, která patří do toho jazyka. Takže tam to odpovídá těm Turingovým strojům. Já jsem už zmínil, že ty Turingovy stroje mají vlastně stejnou vyjadřovací sílu jako obecné programovací jazyky, to znamená, že ty obecné gramatiky jsou opravdu jako silný model v tom smyslu, že tím můžeme popsat jakýkoliv jazyk, kde v podstatě máme algoritmus, který je schopen pro ta slova, která patří do toho jazyka, tak jsou schopné to potvrdit v konečném počtu kroků, a pro ta slova, která nepatří, tak buď jako skončí, že ne, anebo že mohou běžet do nekonečna. Jo? Takže v tomhle smyslu je to jako opravdu jako silný model, ale zase to nemá jako takový moc velký význam v praxi jako právě kvůli té síle, protože asi v tom případě už potom lepší to popisovat jako spíš v pojmech nějakého toho algoritmu, než v pojmech nějakých takových pravidel té gramatiky, tam de facto v podstatě nějak kodovat do těch derivací jakýsi způsob výpočtu toho algoritmu. Ale že tady vidíme, že tady je jakoby ta souvislost mezi u těch různých tříd gramatik, teda u těch různých tříd jazyků, že jednak máme teda ty různé druhy těch gramatik, ale tomu odpovídají zase různé druhy těch automatů. Takže když to celkově zhrnu, takže ta Chomského hierarchie se týká vlastně jako jednak tříd jazyků a jednak různých druhů těch gramatik, takže máme tady vlastně ty jazyky typu 0, typu 1, typu 2, typu 3, kdy teda ty typu 0 jsou ty rekurzivně spočetné, typu 1 jsou ty kontextové jazyky, typu 2 jsou bezkontextové, typu 3 jsou regulární jazyky, a teď každý z těch tří jazyků je možné popisovat různými těmi druhy těch gramatik a různými rozpoznávat pomocí různých druhů automatů. Takže ty rekurzivně spočetné je tedy možné generovat těmi obecnými generativními gramatikami a rozpoznávat nebo přijímat pomocí Turingových strojů, ať už deterministických nebo nedeterministických, kde to je ta vyjadřovací síla je stejná. Ty kontextové jazyky je možné generovat kontextovými gramatikami a jsou rozpoznávány nebo přijímány těmi nedeterministickými binárně omezenými automaty. A bezkontextové jazyky jsou tedy generovány bezkontextovými gramatikami a je možné je přijímat pomocí nedeterministických zásobníkových automatů, a regulární jazyky je možné popisovat pomocí regulárních gramatik nebo pomocí konečných automatů, ať už deterministických, nedeterministických, zobecných, nedeterministických, anebo případně ještě pomocí regulárních výrazů. Takže já bych tady tímto bych pro dnešek skončil a děkuji vám za pozornost. Loučím se s vámi.